Teď mi dovolte, abych vám představil pana kolegu Kruhla z dotačního managementu. Dobrý večer všem. A pro vaše další dotazy, a to zejména v bodě prvním v diskuzi, můžete na něj směřovat veškeré dotazy týkající se dotace, ale i obecně o tomto programu, o tom vypsání, takže on se s tím zabývá, je to jeho práce. Tak. Já pro takové osvěžení pro nás všechny tady, jak jsme, jenom uvedu, že Rada města číslo 2/15/2017 usnesla, že je účelné podání žádosti o dotaci na komunitní centrum náměstí Svobody z operačního programu IRO s kvalitní veřejných služeb a podmínek života pro obyvatele regionu. Poprosil bych možná, jestli by pan kolega Ruval nám tu dotaci, tu výzvu přiblížil a zejména se soustředil na to, komu je určená, jaká je udržitelnost komplikace. Tak máte slovo. Pane starosto, děkuji za slovo. Dámy a pánové, ještě jednou dobrý večer všem. Jmenuji se Jakub Ruval, jsem z poradenské společnosti MC Triton, která je tady kousek z Prahy. Dotace jako takové děláme v podstatě jako náš podníček, naši zálibu pro naše významné klienty, což považuji město Lipčice nad Vltavou. Ta výzva, o které se bavíme, je z integrovaného regionálního operačního programu a je zaměřena na tvorbu polifunkčních komunitních center. Ten pojem polifunkční znamená, že to komunitní centrum by mělo splňovat více vlastně funkcí, mělo by se v rámci toho komunitního centra scházet v podstatě více typů vlastně lidí. Ty cílové skupiny, které to je zaměřeno, jsou především osoby, které jsou nějakým způsobem sociálně vyloučené, případně osoby, které k tomu nějakým způsobem směřují. Takže ta škála těch uživatelů může být docela široká. Oprávnění žadateli těch je zhruba 15, mimo jiné obce, takže obce, které zřizují sociální službu nebo spolupracují s nějakou sociální službou, jsou oprávněnými žadateli. Ta výzva byla otevřena vlastně v květnu 2017 tohoto roku. Podání žádostí je do 16. listopadu, to má ještě zhruba 2,5 měsíce, se budou podávat, respektive budou se přijímat žádosti ze strany ministerstva. S tím, že ta alokace na tu výzvu je zhruba 160 milionů, není to moc, protože minimálně výše projektu má být 10 milionů, maximálně 20. Takže nějakou kalkulaci si dojde k tomu, že zhruba 10-20 projektů bude podpořeno. Nicméně ta šance je vždycky velmi vysoká, protože otázkou, jakým stylem se vlastně uchopí ten projektový záměr, jakým stylem se ta žádost napíše, hodnocení je často velmi subjektivní, takže ta šance je vždycky a nezáleží úplně na tom, kolik projektů reálně se do této výzvy přihlásí. Navíc tato výzva je kolová, takže v podstatě co rok a půl se toto téma opakuje. Vy, pakliže si jednou zpracujete žádost, máte připravený podklady na další 3-4 roky dopředu a můžete to nějakým způsobem s tím pracovat, případně v rámci jiných výzev. Udržitelnost projektu je 5 let, to znamená 5 let po dokončení komunitního centra musíte tu budovu využít jako komunitní centrum, tak jak byla nastavena ve výzvě, tak jak byla nastavena v žádosti, to znamená musíte splňovat určitý parametry. Po těch 5 letech vy v podstatě si s tou budovou můžete dělat cokoliv. Nicméně samozřejmě vhodný, když to komunitní centrum bude fungovat tak, jak jste si řekli, protože to je vlastně cílem té dotace a smysl toho projektu. To si myslím, že je základ, jako základní ty parametry té výzvy. Pak samozřejmě to vstupuje řada dalších věcí, jak vlastně funguje proces podání žádosti, jaký jsou povinné dokumenty, co se všechno k tomu dělá. Pak je samozřejmě otázka na ten proces, jak už to v současnosti probíhá vlastně v rámci Lipčic, co se do té chvíle udělalo, jakým způsobem jsme komunikovali s vedením města. A to si myslím, že spíš je už na vás, jestli máte k tomu nějaký dotaz, ať konkrétní, či nějaký obecný, nebráním se jakémukoliv do toho. Děkuji. Já bych chtěl říct, jaké jsou indikátory a jak se dozváte? Když dovolíte, já to budu citovat, protože všechno samozřejmě nemůžu naspomnět. Tady v tomhle je výhoda, že indikátor je v podstatě povinný sledovaný jeden, a to je v podstatě jedno vybudované polifunkční komunitní centrum. To je uvěřený.
indikátor výstupu počet podpořených polifunkčních komunitních center. To znamená pak, že v rámci stavebního povolení projektové dokumentace bude prostě tvorba polifunkčního centra, v rámci studie proveditelnosti bude definovaný polifunkční centrum, který má splňovat určitý typ aktivit, tak v tu chvíli ten indikátor je naplněný. Takhle si to sleduje. Dobrý. Další dotazy. Nějaké podmínky té žádosti, jak to bude vypadat. Já bych potřeba ještě tu druhou stránku věci. Jak ta budova bude vypadat? Byla na jaře představena studie městského domu s kulturním sálem nebo s velkým sálem. A otázka je, jestli tato studie bude podkladem pro tu žádost, nebo jestli bude, jak moc bude upravovaná, co prostě bude náplní toho podmětního centra. Tak to je asi směřované na město, ta je otázka. Takže, pane tajemníku, jaký v tom byly učiněny kroky? V podstatě ta studie má nějaký objemový rysy, co tam bude za místnosti, a bude zřejmě muset asi se přizpůsobit ještě ten dotační podmínkám. V dotazu šlo o to, jestli podle čeho se to bude stavět, že jo? Byla představena studie nějaké budovy. A teď se ptám, jak aspoň jenom zhruba budova bude vypadat, respektive ne fasáda, ale co bude náplní, jaké bude využití. Dispozici musí. Nemyslím konkrétně dispozici výbuši, ale využití. Jaké bude využití? Ve studii nám bylo představen na budova se sálem, budova s kavárnou a knihovnou, tak co bude využití, jaké bude využití na té budovy? O co chceme žádat? No, v podstatě ty prostory jsou blízko tomu, co bylo původně navrženo v té studii, to znamená, začnu od shora. V prvním patře by měl být vícečelový sál s nezbytným zázemím, to znamená schodiště, výtah, nějaký drobný koutek pro občerstvení a zařízení pro jednak sledování nějakých hromadných pořadů, to znamená řady židlí nebo řady lavic, a taky, aby bylo to umožněno to používat jako pro malé společenské akce nebo menší společenské akce, třeba typu tanečních zábav a podobně. To je, do toho prvního patra se víc nevejde, to je pochopitelné, protože čím víc by se to tam naspolo, tak by ten sál malý. Přízemí chceme, nebo se navrhuje, aby tam bylo, když to nebylo z levé strany pohledem na čele budovy zleva, by měla být knihovna, městská knihovna. Vedle by mělo být to, ten prostor na občerstvení u toho vchodu a po pravé straně by měly být spolkové místnosti. Jedna nebo dvě, to samozřejmě není dořešeno. My bychom se podělili k tomu, aby byla jedna velká s možností rozdělení. Předpokládáme, že by ta spolková místnost a spolkové místnosti byly vybaveny nějakými skříněmi, kam by si mohli to uzamykatelnými, kam by si mohli spolky ukládat své potřeby, aby to nebylo jenom na skutovní činnost, ale i na činnost třeba výtvarnou a tak dále. Ten prostor na ty spolky je asi 100 metrů čtverečních. Na konci budovy mezi tady navrhovanou budovou a panem Koušou by měl být prostor, jakýsi vjezd do toho prostoru, který by umožňoval skládání například zboží nebo skládání potřeb pro činnost a podobně. Taky se tam té studii navrhuje, ale ovšem to je otázka potom dalšího projektování, že by tam byla zazeleněná střecha, to znamená, že by ten výtah a schodiště vedly až na střechu, kde by byly
prostě umístěny za osadlující prvky v nějakých kontejnerech, ale i nějaká zeleň, která prostě je schopná přežít vysušení a zase po deštíku zase se zelená. V podstatě je to všechno s parkováním. K této budově se počítá jednak z dole na místě parkoviště, provizorního parkoviště po staré škole, a jak již tady starosta přednesl, chceme usilovat o zakoupení další prostoru na zřízení parkoviště. Celkový objem té budovy se blíží svojí plochou asi mezi 700 a 800 metry čtverečních. Není to tedy zase, jak by se zdálo, úplně málo. Protože ten prostor, když vezmeme prostor stávajícího kulturního domu, dělnického domu, tak se, a voličte restauraci, tak se v podstatě je totožní, je stejně velký. Takže je to do jisté míry, mohlo nebo nahrazovalo ty ztracené nebo prostory dosavadního dělnického domu, které už nebude moci město po relativně krátkou dobu využívat. Pro ty, kteří s tím nejsou seznámeni, řeknu proč, protože došlo k změně struktury majitelů a nový majitel chce změnit dělnický dům na objekt nebo objekty k bydlení. Prostě. Takže naše smlouva města Ručice na využívání dělnického domu končí v závěru roku 2018. A proto si myslíme, že nemáme moc času k tomu, abychom zajistili náhradní prostory. A to je ten důvod, proč jsme hledali možnosti financování a možnosti, jak nahradit jako ty prostory, o kterém z toho nevojíš využívání, z toho v budoucnosti přijde. Poděkuji za přiblížení, ale ve zkratce je to vlastně tak, že představa je taková, jako byla na jedno. Protože víte co, je to proto, že prostor je dán, pozemí, velikost pozemku je dán, potřeby, které jsou potřeby zajistit, a využití je taky dáno. Takže je dáno to využití, protože sám chceme všichni, nebo tedy potřebujeme město, jako je potřebuje město, potřebuje spolkové místnosti, tak knihovna proč přestěhovat, to ještě vysvětlím, to jsem tady vysvětlil, protože vidíte sami, že kdyby přišlo dalších 20 občanů a chtělo se zúčastnit zastupitelstva, takže to opravdu není velká místnost. Počítáme s tím, že po uvolnění prostor knihovny se zřídí v jejich současných prostorách, se zřídí zasedací síň s funkcí podávací síně, a současně z této prostoru by se vybudoval bezbariérové místnosti obslužné pro občany. To znamená matrika, prostě pokladna, podatelná, tak aby občani nemuseli starší nebo s dětmi, nemuseli potom v poměrně nepříjemné schodiště se trmácet do prvního patra. Já teda po té, co pan Urbánek nám vysvětlil, co asi vedení města představuje jako obsahem toho komunitního centra, o kterém teďka tady se máme bavit, tak bych měla dotaz na pana Rumla, který bude připravovat tu dotaci. Jestli z toho, co tady slyšel, co má být obsahem toho objektu, jestli je to souladu s tím, co se píše ve výzvě, a jestli ta náplň, která se tam očekává, že tam bude, jestli odpovídá tomu, co je napsáno v těch dokumentech týkající se výzvy číslo 84. Děkuji za dotaz. Možná to všechno trošku z druhé strany. Samozřejmě v rámci té přípravy té žádosti, která ještě bude probíhat, my jsme v podstatě fakt na začátku ještě jsme neřešili, byli proveditelnosti nic takového. My očekáváme, že vás nějakým způsobem povedeme k tomu, abyste splnili podmínky výzvy. Ty podmínky jsou takové, že polyfunkční komunitní centrum má splňovat více a hlavních typů aktivit.
Jedna z nich je, že v rámci toho komunitního centra vy musíte realizovat sociální služby, dle zákona o sociálních službách. Vy v současnosti v Lepčicích máte pečovatelskou službu, která tyto podmínky splňuje. Další tři typy aktivit, které vy máte splnit, volnočasové aktivity, kulturní aktivity a environmentální služby a podpora vzdělávání v této oblasti. Takže já předpokládám, že nad těmito čtyřmi aktivitami my budeme uvažovat v rámci využití těch jednotlivých dispozicí. A slyšel jste, že pan Urbánek žádnou z těch aktivit nejmenoval? Pokud jsem teda správně Nebylo to explicitně zmíněno, nicméně si myslím, že tak, jak jsme se o tom bavili na začátku v rámci úvodních jednání, tak tady to spíše nahrálo jako na dispoziční prostorové, jak to bude vypadat, že v prvním patře bude větší sál a podobně. Nicméně tehdy jsme se bavili, že by to primárně mělo sloužit právě pro jednotlivé spolky v rámci Lepčic, mělo by to sloužit pro sociální službu, s tím, že tam bude prostor pro kulturní užití, kde bude mít možnost se větší skupina setkat, splněte v podstatě další tu kolonku a samozřejmě budu vás muset nalézt tomu, abyste začali uvažovat i v rovině právě třeba environmentálního vzdělávání, případně nějaké služby. Jo? Nicméně to si myslím, že tohle je prostě standardní proces přípravy žádosti a vy samozřejmě můžete znát všechny podmínky té výzvy, dokud to fakt jako reálně nestudujete. Takže takhle je. Já jsem si teda trošku času s kolegama jsme si dali a ten materiál jsme si malinko přičetli. A je tady v takovém zajímavém rámečku, na který je nadepsaný upozornění napsáno, že cílem výzvy není budování kulturních center nebo prostor pro masovou zábavu. Takže moje otázka zní, je společenský sál adekvátní tomu na té náplni, nebo to může být bráno jako ta masová zábava, kterou bylo zmíněno, že časová tíseň je kvůli tomu, že buď přicházíme o kulturní dům a chceme dělat někde plesy, protože tak je to celou dobu prezentováno, že prioritní účel pro zřízení tohoto objektu je, aby město mělo vypořádat své plesy. Nechci se vyjadřovat k vašem vlastně interním jednání o významu té budovy. Tam se nepřísluší. To, co jste přečetla, je naprostá pravda, nemá to sloužit jako prostor pro masovou zábavu a nemá to sloužit jako kulturní dům. Nicméně já jsem zase myslím, tak jak jsem to slyšel, tak jak jsme se mohli povedli do začátku, že tohle bude pouze jedna vlastně z možností, jak ten objekt využívat a nebude se určitě jednat o nějakou masovou zábavu, když se tam znamená diskotéky a podobně. Jsem v životě nic takový neslyšel, naopak si myslím, že primárně jsme se bavili o prostory pro spolky, prostory pro pečovatelskou službu důstojnou a smysluplný využití budov, který je na nás. Bohužel pečovatelská služba, já si myslím, že má lázení vybudované teďka relativně pro ty možnosti, které poskytuje, asi celkem solidní. A o tom, že by se tam stěhovala pečovatelská služba, doposud nepadlo ani slovo. Paní na to navážu kolegyně, mě si dotazem v podstatě předběhla, takže já už předu práci, ale já bych na to navázala, protože pokud do přízemí se má vejít knihovna, kavárna, já nevím co, tak se tam určitě nemůže vejít pečovatelská služba a já se domnívám podle těch parametrů té výzvy, že je to hodně i zacíleno na sociální služby, takže ten projekt, který máme, podle, nebo mám město vedení města si ho zadalo, nám tady byl předložen, jak zmiňovala kolegyně, pohotová věc na studie. Tam neprobíhala žádná diskuse o věcné náplně toho domu ani o ničem takovém. Takže v tuto chvíli, podle mého názoru, ta studie je teda jenom velmi orientačního něco, co zaplňuje ten prostor, ale ve skutečnosti je ta náplně musela být úplně jiná. Vy zmiňujete sociální službu, kterou město má. To znamená, my máme jedinou tady svými zaměstnanci městského úřadu, vlastně splňujeme zákon o sociální službě tím, že máme několik pečovatelek, které tady tak nějak prostě pečují o ty naše starší spoluobčany. Takže tam by mělo být podmínkou, že by ty dámy pečovatelky měly síly pracovat tam a mít na své zázemí. Ta podmínka, město vytvářet nějakou jinou sociální službu, třeba ještě, aby se splněla podmínka. Tohle je můj dotaz. Dobrý dotaz. Doložené jakoby fyzicky na to sídlo, to já si budu ještě ověřovat. Nicméně ta výzva jako taková podporuje dvě typy vlastně aktivit, ambulantní formu a terénní. Já mám pocit, že tu pečovatelskou službu má to terénní formě, takže by to v tu chvíli nemělo být problém. A teď je otázka, jakým stylem vlastně to fyzicky funguje. Druhá věc,
kterou tady zmíníte, vy vlastně tady diskutujete o nějakém lednovém, dejme tomu studii proveditelnosti, která byla v původní verzi. Do té žádosti se zpracovává nová studie proveditelnosti, která má pevně danou strukturu, pevně dané náležitosti, takže si myslím, že jako podklad bude fungovat ten materiál, který jste viděli, se kterým jste pracovali, nicméně reálně ten dokument bude vypadat úplně jinak a bude začínat přesně na to, jakým jste naplnit podmínky výzvy. Myslím si, že by dávalo smysl, kdybych mohl udělat nějakou pracovní skupinu, jestli máte o tom chuť a prostor diskutovat, nevím v tom problém. Nicméně, to, co jste řekl, byla moc hezká věta. Uděláme si pracovní skupinu a budeme nad tím diskutovat. My jsme se pokusili pracovní skupinu vytvořit ke strategickému plánu. A na téma komunitní dům pro spolky jsme iniciovali spolu s kolegy z ODSky anketu mezi občany, ale už před rokem. Byly z toho nějaké výstupy, které jsme tady předložili na zastupitelstvu. A nikdo s tím dál nepracoval. Takže kdyby před tím rokem se začalo pracovat na tom, co vy říkáte, že máme žádost o dotaci, která je polová, to znamená za rok bude znova, za dva roky bude znova, tak už jsme mohli dneska mít připravený projekt s tou náplní, kterou bychom si mohli třeba upravit na tu dotaci, kterou teda teďka máme řešit. A nebo bychom zjistili, že možná tuhle náplň vůbec nepotřebujeme, že potřebujeme něco úplně jiného, což z té ankety vyplynulo, protože pečovatelskou službu. Pokud by město mělo vytvářet nové zázemí pro pečovatelskou službu, pak by stálo za to se zamýšlet nad tím, jestli není potřeba ten rozsah pečovatelské služby nebo těch sociálních služeb, který má poskytovat, rozšířit na trošku jinou úroveň, mít jiné zaměstnance, mít proškolené zaměstnance, vystudované, protože si myslím, že paní Topolánka asi podpoří v tomhle tom, že v tom je zdělejší než já, než teďka narychlo se objevuje tím, že potřebujeme pro potřeby dotace napasovat pečovatelskou službu do domu, o kterém celou dobu se bavíme, že by někde měl být, ale s úplně jinou náplní. Jo, takže nezlobte se na mě, pečovatelskou službu se na tomhle místě teďka nebudu představit. Dost vás. Když tady skvěle zmíním ten časový horizont, jak jste řekli, ta dotace je kolová. To znamená, že za rok bude vypsána znova? Za rok, ano. Není to rok co rok, vždycky ty témata se mění, jednou to je polifunkční centrum, jednou to je čistě komunitní centrum na jeden typ aktivity. Jo? Takže my, když jsme vlastně s panem starostou, my už to řešíme přes rok, tohle téma. Několikrát jsem vlastně na tohle téma vyhledal ty dotační tituly s tím, že v květnu 2017 byla plánovaná původně jiná výzva, než ta, která pak reálně přišla, takže my vlastně od května nějakým způsobem tohle řešíme. Příští rok se plánuje jiná, ta se plánuje na sociálně vyloučené lokality, je možný, ale že přijde třeba tahle, když bude velký zájem a ta lokace se samozřejmě přečerpá. A já si tomu můžu, když jste zmínil, že už se teda ví, že za rok to bude na sociálně vyloučené lokality. Je to v plánu. Že Lipčice zrovna to položku splní jako sociálně vyloučená komunita. Lokalita málo to asi ví, že jsme jediné město na Praze Západ, které toto splňuje. No. Co je masová zábava a co ne, protože pokud vím, tak pan Urbánek jasně řekl, že tady končí kulturní dům, že městu bude chybět prostor pro shromažďování většího počtu lidí za účelem kulturních akcí, což městský ples je, hasičský ples je, ples sportovců, kde se schází 100 až 150 lidí, jestli jako je někde vymíněno, co je masová zábava a co není. Jestli teda ten byl počet lidí, který se tam potom bude scházet, byť za účelem promítání nějakého veřejného nebo za účelem živé hudby a tancování. Se to dá napasovat na to, že to teda patří do komunitního centra. Definici masové zábavy. Konkrétní dotaz, tuhle definice zatím nikde nenašel v rámci jak specifických, tak nějakých obecných podmínek. Myslím si, že tohle je dotaz na ministerstvo, řídící orgán, které si můžeme definovat ty podmínky. A nicméně tak, jak ta výzva je vlastně napsána, nebo jaký pravidla má, jaký podmínky vy máte splňovat, tak mě se to jakoby trošku vylučuje. Když už prostě splníte to, že tam budou jednotlivý typy těch aktivit, o kterých jsem se bavil, tak automaticky prostě tohle si myslím jde stranou. Nicméně můžu se na to zeptat, co to znamená, jak se to ministerstvo představuje,
jestli mají třeba nějaký konkrétní precedens, jestli už něco takového se stalo, klidně vám to napíšu do mailu. Já jsem právě hrozně ráda, že tady takové návrhy říkáte, že z vašeho pohledu se toto vylučuje, protože myslím si, že v tom tady panuje zásadní jako nesoulad a názorový rozpor ve vedení města, rady města a teda ve zbytku obyvatelstva a ve zbytku zastupitelstva. Tak jak jsme to tady slyšeli. Aby to bylo vyrovnané, zkusím dát slovo sobě, potom vy. Já bych znova zopakoval, jaká by byla představa města, co by mělo se udát na náměstí Svobody po vykoupení těch dvou domů. Jenom připomínám, že vykoupení těch domů, veškeré činnosti kolem vykoupení domů sebrali s jednáním zastupitelské v poměrně dlouhý čas, než se podařilo. První bylo to, že vůbec nastala souhra okolností, že dva občané byli ochotní prodat svoje domy zrovna v tomto čase a byli vykoupeni. To byl určitý čas. Ale jak říkal pan Rumor, my diskutujeme s dotačním managementem o to více než rok. Když se to podařilo, v podstatě, tak se začala zpracovávat studie. Naše představa právě v době zadání studie byla taková, že já to se to pokusím přečíst tady těma nocemi, že by v první řadě tato budova měla obsahovat víceúčelový sál přibližně pro 100 lidí, nebo nechce přes 100 lidí do 120. Zhruba 100 lidí. Kde by teda měli mohli být pořádány představení, divadelní koncerty, přednášky, vystoupení, besídky, společenské večery, eventuálně plesy, konference, zasedání, případně zastupitelstva a jiné tyto činnosti. Ještě s tím, že tento prostor samozřejmě bude vyčleněn nikoli pro nás jako zaměstnance nebo jako pro vedení města, ale pro všechny spolky ve městě, včetně škol, tedy pro jejich nějaké aktivity, které vytváří. Co se týká klubové, mám tady poznamenáno klubovny v tomto baráku, v tomto domě. Dětské aktivity, volnočasové programy, kroužky, workshopy, výtvarné činnosti, to je, co teď si připomněla, čili i ty školy, kde se tam realizují. Je tady na zváženou v našich návrzích, zdali by spodek obsahoval knihovnu spojenou s kulturním centrem, nebo se domníváme, že tuto funkci město plnilo, ale v současné době není tady žádný takový prostor nebo zařízení, kterými se dalo říct, že pracuje ve prospěch propagace města, nějaké kulturní, nějaké informační středisko, kde příchozí si může získat jisté informace, nemyslím teď úřední nebo nějaké manipulace na úřadě, ale týkající se života města, ku prospěchu města. Takže knihovna a kulturní středisko je tady v našich úvahách i v té studii plánováno, že by bylo také potřeba, když lidé přijdou do tohoto domu, aby je tam kromě toho ještě přitáhlo například nějaká další doprovodná funkce, případně nenapadlo nás zatím nic chytřejšího než třeba z kavárny, kde by prostě bylo možno využít nějaký dneska, že populární, aby si lidé mohli pít kafe, popovídat, skloček lidí, a eventuálně internet samozřejmě, nebo nevím ještě co další. Co se týká toho posledního patra, to je ta střecha, co zmiňovala vláda, uvidíme, jak se to naprojektuje. Máme tu představu, že tato střecha by byla plocha s funkcí čtu, vidinkové terasy, eventuálně nějakým sezením kavárenským, kde by prostě skupina lidí mohla, bude to určitým způsobem využít. Co se týče prostoru, tento prostor, přibližně na metry, obsahuje něco lehce, řádově jednotek metrů, několik metrů, zhruba 400 metrů, nevím, jestli jako 400, máme to tak, 400 metrů čtvereční, což je prostor, který je úměrný ploše, která byla využívána kulturně, jak říkal Vladimír, v kulturním domě, když nepočítáme hospodu. Co se týká prvního nadzemního podlaží, tak máme to rozplánované, že ty prostory, já vám teď nechci říkat, že nevidíte ty čísla, ale je určitý schematický nákres a ty studie jsou už zhruba, teď nevím, jestli dva nebo tři měsíce na webu. Takže
my víme, jaké metry přibližně by mohly, ale jako je to myšleno, není to dogma. Jo? My musíme skutečně pracovat s tou výzvou, aby jsme splnili ty atributy, aby jsme to nepokazili, jak se zadání. Takže ty prostory tady máme zhruba vyčleněné. Co se týká, totéž, co jsem říkal, se týká samozřejmě až na střechu všech, čili já tady dneska to vidím, vy to před sebou nemáte, tak to nebudu nějak říkat na metry, aby to má smysl. Ale v každém případě je můj osobní názor tedy, že fakt, tady byl zmíněn, že Slivčice nad Vltavou jsou již léta takzvanou vyloučenou lokalitou, sociálně vyloučenou lokalitou, tedy není, je to taková skutečnost, ale nicméně může to v daném případě, v tuto chvíli, posloužit jako jedno ze závaží na misce VAT pro přidělení této dotace. Ale není to hlavní důvod, aby jsme si říkali na to konto, že jsme jako vyloučená lokalita, tak my to teda dostaneme. Ale tím chci říct, že tento důvod v mém vnímání toho problému není určen speciálně pro sociálně vyloučené osoby, ale pro všechny vyloučené města. Je to komunální centrum, kde může samozřejmě být účasten kdokoliv žijící v tomto městě. Můžu se teda jenom zeptat, jste říkal, že je až vážně, je ten projekt na webu, může nám někdo říct, kde na webu se tento projekt skrývá. Protože v projektových záměrech na webu města teda ta studie... No, myslím, že tam vysel, ale protože... Protože Fugler by tenkrát řekl, že to je jejich jako duševní vlastní a že to prostě nechtějí zveřejňovat, dokud prostě nechtějí město zavzávat. Vlastně. Vzhled toho je pro mě smlouvu, to mi nevím, my nikdo. Prosím si při přestavit. Smlouva není objednávka. To zaznělo, že to na webu město dá a po té době se to tam neobjevilo. Úplně. Smlouva, myslím, že jsem řekl správnou informaci, domnívám se, že to tak. Nicméně na to téma proběhly dvě jednání. Jedno teda bylo zde to ono zastupitelstvo, ale pak jsme byli na koupališti. A mohla bych se zeptat? To ještě jenom bych řekl, proč, já už si teď to ujasnil, proč to tenkrát bylo staženo, protože jsme se dohodli na tom, že vzhledem k tomu, že vznikne nějaká forma soutěže, tak architekti právě nechtěli celé své nohou položit na web a ty budejí. Ale vám to je samozřejmě kdykoliv dispozici. A měli jste to. Prosím. Ne, já jsem to nezapomněla. Já jsem se chtěla zeptat, jestli teď pro ty materiály, pro tu žádost, už není to materiální ve studie, jak říkal tady pan. Bude vypsat, pane tajemníku. Je vypsáno. Takže tady prvé řízení na cenu za zpracování této pasy. Což je podmínka toho dotačního. Je vypsáno výběrové řízení na projekt toho projektu zařízení. To znamená, že to nebude jenom problém. Není to podle předběžné studie podvaru, které to jsme nerušili. Já jsem se teda hlásila ještě před podmínou Martinkou. Bylo by nespravedlivý, že tam vás nepochválené za to, že se snažíte nějaké dotační projekty získává, takže určitě je to chvályhodné, že pro spolkový dům se snažíte najít dotační titul, na základě kterého by město mohlo ušetřit peníze z městského rozpočtu. Nicméně, pan starosta zmínil, že s kolegou Rumlem nebo s jedna z Tritonu se nad projektem bavíte už v podstatě od té doby, kdy byla výzva zveřejněna a pravděpodobně jste o té výzvě věděli již předtím, než byla vypsána, protože, jak je mi známo, tak ministerstva zveřejňují plán výzev, takže se zhruba ne v přesných termínech, ale orientačně na měsíce ví dopředu, kdy jaká výzva bude zveřejněna. A pokud pan Ruml dneska ví, že příští rok bude podobná výzva, ale s malinko jinou náplní, tak pravděpodobně stejná informace byla známá i před rokem. V tom případě mě nemůžu se nezeptat, není jasné, proč když jsem se na minulém zastupitelstvu na konci června tohoto roku ptala, jestli na komunitní dům je k dispozici nějaká dotace, je to dokonce i zapsáno v zápise ze zastupitelstva, bylo mi odpovězeno,
že žádný dotační titul není k dispozici. A dneska se dovídáme, že vedení města jedná se společností Triton o tohleto výzvě již od května. To je jedna moje otázka. Druhá otázka, která spíš asi bude směřovat na pana Ruma, se týká toho, že bylo zmíněno, že v komunitním domě se plánuje jakási víceméně asi výdělečná nebo částečně výdělečná činnost, kterou může být kavárna. Tak jestli tato náplň je slučitelná s dotací, protože jsem se tam dočetla někde v těch specifických pravidlech, že se předpokládá, že většina těch činností, které tam budou provozovány, se má poskytovat zdarma. A pak, když nebudou probíhat zdarma, tak je to příjem, který má být zahrnut do studie proveditelnosti jako příjem toho projektu. Takže to je otázka na vás, prosím. A můžu klidně na ten první dotaz odpovědět? Prosím. Ještě mám nějaký dotaz. Ještě pět dotaz. Mám čtyři. To je vlastně ne, už jenom jeden. To bylo na pana tajemníka, potom ještě si potom vydržel. Protože se domnívám, že výběrové řízení na nabídkovou cenu na projekt na komunitní dům už skončilo, protože zadávací lhůta byla jenom týden od 23. srpna do 1. září. Takže nabídky už musíte mít na městě, předpokládám doručené, takže bych jenom chtěla vědět, kolik nabídek bylo doručeno. A nemusím to vědět teďka na tom pořadí, jak jsem se tázala, tak jestli to bude tak hodně odpověděno. Tak dobrý, dotazy si pamatuju. Co se týče toho času, to, co jsem řekl, platí, my se o tom tématu komunitního centra bavíme zhruba rok. A já jsem rád, když jsem byl pozván vlastně dneska na zastupitelstvo, tak nějakým způsobem jsem se snažil na to připravit. Udělal jsem se vlastně, nějakým způsobem jsme ohledně toho komunikovali a zjistil jsem, že přesně jsme naposled si psali e-mail v Krumplu nějaký, než jsme začali řešit telefonicky, než jsme se začali sázet osobně. A to v chvíli jsem psal, že žádná taková výzva na komunitní centrum teď není právě k dispozici. Ono totiž ministerstvo plánovalo původně vydat jinou výzvu. Ta výzva byla zaměřena na sociálně vyloučené lokality pro 4 města, je to Ústí nad Labem něco takového. Takže v tu chvíli jsem právě říkal, že Lipčicí se to zatím netýká, že něco bude na podzim, případně, že to je alternativní tituly. Nicméně květnu jsme nějak, a myslím, že to bylo zase na pokud pana starosti, jsme se k tomu vrátili, zjistili jsme, že tahle výzva byla vyhlášená, v tu chvíli jsme začali jednat. Nicméně ta fyzická realizace nebo fyzická nějaká příprava, když jsem začal shromažďovat informace k jednotlivým podkladům, to zhruba běží tak od června, přelom července. Takže tohle si myslím, že ten proces takhle probíhal a že se nějakým způsobem se neprořečíme za poptání. Co se týče příjmů, říkal jste správně, že většina aktivit by měla být poskytována bezúplatně. A týká se to těch 4 vlastně hlavních aktivit typu sociální služby a podobně. Nicméně tahle výzva umožňuje projekty, které generují příjmy, počítá se s tím dokonce do takové míry, že v rámci studie proveditelnosti byste měli definovat, jestli ten projekt jako takový má nějakou finanční návratnost a příjmy jsou jedna z významných vlastně způsobů nějakého referencování toho vašeho pak vlastního podniku. Takže v rámci komunitního centra můžete mít prostě subjekty nebo nějaký objekt, který ten příjem generuje, nicméně ty podporované aktivity by měly být bezúplatné. Kolik přišlo nabídek? Určitě ještě nebyly kvůli nemoci člena komise otevřeny, ale tuším, že přišly 3 nabídky. A se čemu ještě to doplním, jsem si přečetla tu výzvu podání nabídek, která byla zveřejněna na webu města. Tak mi z toho tak nějak jako mezi řádky doplnilo, že jste pravděpodobně oslovovali někoho přímo, obesílali ty firmy, protože tam bylo napsáno něco jako ve smyslu, že byly zaslány, zadání bylo zasláno, Můžu potvrdit, že byly obesílány. A můžeme vidět, kdo to dělal. Kdo to dělal, kolega Srpán. A rada se o tom bavila, že bude obesílán. Vy si můžu mít. Já předpokládám, že zítra, nebo ve středu, otevřeme obálky. Zítra otevřeme obálky a hned vám to pošlu. Já se ptám na to, které... A kdo teda rozhodl, které firmy budou osloveny, nebo které ateliéry projekční budou osloveny podání nabídek přímo, aniž by museli si zadávací dokumentaci
Jednoznačně pro pořádek, a to je pravda, jednu nabídku jsme poslali na Fogarovi, protože ti vypracovali a stáli u zrodu tohoto projektu, měli zájem, takže oni, kteří přišli s touto studií, tak měli zájem vypracovat, takže byli obesláni. Ostatní se přihlásili na základě zveřejnění na... Kde se to zveřejnilo? Zveřejnilo se to klasicky na úřední věci. Ale můžu se zeptat kolegy pana Čermáka na ty detaily, jestli to opravdu nevím. Já jsem ještě udělal jednu věc, promiňte, že jsem sám tedy zavolal jednomu architektovi, jestli by neměl zájem se této soutěže účastnit, byl to Patrik Hoffman, inženýr Patrik Hoffman, který jsem zavolal. On teda řekl, že to bude uvažovat, ale zatím nevím. Já budu mít dvě otázky, jestli můžu obě najednou, tak tu část, aha, mě to teďka velice překvapuje, tahle ta sdělení od vedení města, určitě se to neocitlo v žádných zápisech z rady, to, co říkáte, nebo odtlo? Ten postup. Je na to usnesení rady. Je na to usnesení rady a v jakém směru? Není dokonce, tady mi někdo říká. Usnesení rady je, že pověřuje vypsat soutěž na projekt. Já bych dokonce vás poprosil, nemůžete tam zajít, že bych měl pětiminutovou přestávku. Výběrové řízení se objevilo na webu města, aniž by se objevila jakákoliv zmínka v zápisu z jednání rady města. Proto já se na to ptám a chtěla bych, aby to tady zaznělo veřejně, ta odpověď. Úplně jasně veřejně, abychom věděli, my ostatní na čem jsme. Kolega mi tady bleskově předal, prosím, usnesení rady. Rada číslo 15. Projekt pro území bod číslo 5/15, jestli ho chcete přečíst. V rámci připravenosti pro podání dotace do termínu 16.11.2017 je třeba mít vydáno platné územní rozhodnutí s podanou žádostí o stavební povolení, včetně projektu pro stavební povolení. Rada města souhlasí se dodáním dokumentace pro územní rozhodnutí na komunitní centrum náměstí v Svobody. Tam se nehovoří nic o výběrovém řízení na projektovou dokumentaci. Tam se konstatuje pouze to, že pravomocné územní rozhodnutí a podobnou žádost o stavební povolení. Nestaňte se nám chodit za nás. Pane Červinko, my bychom mohli dokonce tak udělat velmi jednoduše, ale přesto jsme prostě to zveřejnili a uděláme výběrové řízení. Ne, vy jste to museli zveřejnit, protože jsou vnitřní pravidla o vyhlašování výběrových řízení na veřejné zakázky. A pokud předpokládáte cenu za 750 000, tak jak máme změnu rozpočtu, kterou máme dneska projednávat, tak nemůžete udělat zadání projektu, aniž byste k tomu měli výběrové řízení. To vlastní pravidla města. Takže ne, že jste něco udělali navíc, jenom jste splnili vlastní pravidla, ale aniž by o tom rada jednala. Tam, jestli můžu doplnit, jestli si dobře pamatuju, ta pravidla tady je napsáno, zodpovídá starosta, ale pan starosta sám podle těch pravidel, které se rada města přijala, tak zadává do 200 000, jo? A potom to oznamuje radě, koho si vybral. A tady ta částka teda vypadá, že může být až 3x větší. Takže tady v radě je to, co jsme řekli. Pro mě to nejsou odpovědi, pro mě to není vůbec jasné. A já jsem ještě tu otázku teda B, jestli mohu tam na pana kolegu se zeptat. Tady asi visí taky velký otazník, kdyby ta dotace třeba dopadla, kdyby se vůbec odsouhlasila, kdyby dopadla a tak dále. Potom při tom fungování, jaké tam teda služby budou bezplatné, pečovatelská služba není bezplatná. Určitě ne, pokud se domníváte, že občané dostávají úplně celou zadarmo, určitě ne, oni platí. Tak ve mně to způsobuje otázku, zdali třeba ten vypisovatel té dotace tím nemínil třeba nějakou poradenskou činnost na prostě odstranění nějakých problémů sociálních a podobně, protože tyhle ty služby prevence, ty jsou potom bezplatné. Takže i toto asi stojí za nějaké vyšší prozkoumání. Tak, další byli kozak do nájku. Nejsem odborník na sociální oblast, ale odvěřím si to.
Já jenom na to upozorňuji, protože já si to oblasti dlouho živím, takže abychom třeba nebyli nějaké marné naděje, že když tam někdo trošku přišel, budeme ze sociální, z naší pečovatelské služby, že už je to OK. No, na mě tedy to vlastně, ten smysl té dotace působí tak, že je to opravdu na sociální vyloučení, na nějakou prevenci a takže je vlastně zaměřen ten dotační titul. Já jsem chtěl ještě říct k té předchozí otázce, že starosta podle zákona schvaluje 200 tisíc. Rada města v dalším sledu zastupitelstvo v jiné výši definované. Rada města po respektive výběrová komise, komise pro finální obál, jako otevře obálky, předá radě města, rada města vybere podle těch nabídek vítěze, zhotovitele dokumentace a napíše o tom protokol. Toto bude v usnesení, takže pokud dneska není striktně a jasně napsáno, že proběhne veřejné, nebo teda, že proběhne výběrové řízení, to výběrové řízení proběhne fakticky opravdu rozhodnutí. Už je to? Ano, ano, ale bude ukončeno, ale obálky nebude otevřený. Rada města rozhodne o tom, kdo bude vítězem, kdo bude zhotovitelem dokumentace. To, co zopakuje třeba. No. No tak není třeba nic opakovat, zatím nebyl porušen žádným způsobem zákon. Jenom nebylo postupováno podle dnešních pravidel města. To tady si myslím, že potřeba zastatovat. Já bych se chtěla ještě stále vrátit k tomu využití toho komunitního centra. Pořád tady jakoby slyšíme nějaké podmínky, které musí splňovat ta žádost o dotaci. A pak jsme slyšeli dvakrát shrnutí, co si představuje rada města v tom domě. Sál, knihovna, infocentrum, možná kavárna. Já bych se tady chtěla zeptat, jakým způsobem jakoby naplníme ty povinné aktivity, které jsou v podmínkách toho dotačního titulu. Co si rada města představuje, že jakoby jaké využití bude v tom domě, aby jsme splnili podmínky, teď to tady ocituju, musí v tom komunitním centru být sociální služby, musí tam být volnočasové aktivity, to chápu, jsou ty spolkové klubovny, musí tam být environmentální služby. Tak jakým způsobem, co tam chcete mít v tom domě? Protože my tady teď máme předložený návrh na podání žádosti o dotaci a je docela pravděpodobné, že se už více o tom bavit nebudeme a pokud chceme podat žádost o dotaci, tak bychom byli rádi, aby jsme věděli, co v tom domě chcete mít. Jasně. Nebo chceme mít. Tak nemá smysl se zabývat otázkou volnočasové aktivity, to bylo zhruba řečeno. Co se týká, já bych potřeboval vědět, já bych to chtěl, protože teď skutečně to nejsem úplně, ale co se teda, pane Rule, hovoří o sociálních službách, je tam nějak blíže specifikováno? Tak sociální služby jsou definovány zákonem, že? Takže tady je přesně výčet toho, co se vlastně jedná. V vašem případě tady máme pečovatelskou službu, kdyby se samozřejmě zřídil další sociální službu, tak to je nereální. Že? Takže centra denní služeb, denní stacionář, nízkopravá denní centra, nízkopravá zařízení pro děti a mládež, odborné sociální poradenství, sociální terapeutické díly, sociální rehabilitace, pečovatelská služba, osobní asistence, aktivity pro seniory. Jo, to jsou sociální služby. Jak mluvíte, co se mělo vlastně na radu města, jaké sociální služby si v tom domě představuje? Přece už hlasujeme o žádosti o dotaci, měli byste vidět konkrétní náplň toho domu. Aktivity seniorů například. Ty tam nejsou přípustné. Ty to tam čet, pane. Ale ne, kdybyste si představili to. Co? Tohle je nízkopravá centra a podobně, to jsou opravdu preventivní záležitosti pro lidi ohrožené nějakým sociálním problémem. Ne, ale já možná jste mohli pochopili, tady to byl výčet jednou ze sociálních služeb, ale když si musíte asi minimálně jednu. Minimálně. A pečovatelská služba je jedna z těch sociálních služeb. To znamená, že tam musí být pečovatelská služba. Pochopit se přesně tak. Jo, co teda? A co tam chcete mít? A co mě teďko zkoušíte? Tak budeme mít sociální službu.
je to v procesu tvorby, jestli to nepochopila. Ano, ale my se máme podávat na rozhodnutí. Můžu vám tedy odpovědět, nebo chtěl. Ale já jsem tady odpověděl, když mě nějaká chytová, že tam může být nějaká třeba právní pověda, takže tam zase je stížnost. Právní je sociální, prosím. Můžu, prosím vás. Jde o vědecký středisko. Já opravdu si myslím, že mám smysl pro to. Potěší mě vždycky, když jako udělám zábavu. Takže děkuju Vladimíre, že si vlastně poskytnul pánovi prostor, aby se mohl rozradostnit. To je prýma. Ale uvědomte si, že my tady nejsme od toho, aby jsme se jakoby nachytávali nebo přechytrašovali. Ale jsme tady od toho. Takže konkrétně, v tuto chvíli vůbec není žádná reálná představa naše, nebo není prostě na pořadu dne. Aby jsme jako budovali novou pečovatelskou službu na náměstí s novými vanami, novými všemi zařízeními, co tam je. Ale některou z těch výše uvedených tady, dříve uvedených aktivit, kterou si vybereme. A já v tuto chvíli to opravdu úplně přesně nevím, jo? Protože my to tím jsme stavili, takže je to všechno šílené. Ale z těch všech možností, které jsme žádali, takže z těch výčtu, z těch určitě vybereme tu a nebudou to koupání, strvání a přehledy. Já bych dovolila podotknout jednu skutečnost, že určitě někdo něco vybere, ale to není, že se to vybere a že tam jako bude někdo sedět třeba a něco jako dělat, ale to je opravdu tam pět let udržitelnosti faktického fungování a obrovských kontrol. A pokud my nemáme na ten objekt faktickou náplň, která odpovídá té dotaci, kam se to proboha hrnete? To je moje otázka. Jasně, já jsem si nevšiml, jestli jste se hlásili. Já mám zcela krátkou, jasnou otázku. Pane starosto, pane místostarosto, pane Urbánku, pane Vítku, pane Beníšku, jste v radě města a pozvali jste nás na mimořádné zastupitelstvo, na kterém se dozvídáme, že nejste připraveni a že nám nemůžete dát relevantní informace, podle kterých my máme rozhodnout o tom, co se tady postaví na dalších 20 let a o tom, 40-50, o tom, co bude stát desítky milionů a o tom, o čem vlastně nejsme vůbec přesvědčeni, jestli to chceme na tomto místě. Já vím, souhlasím s tím, že komunitní centrum je rozhodně dobrá věc, záleží to, že ji chceme všichni, ale jestli ji chceme tady na náměstí, to je dost široká otevřená otázka. A vy nám tady teď absolutně nedokážete dát na tyto otázky odpovědi, jak moc je to připravená záležitost, kterou se teď takhle kvalituje, aby se stihla, aby se stihl dotační titul půlce listopadu, když tady pan Rum z dané firmy ještě říká, že žádosti jsou kolové a že teda za rok, za dva bude šance znova. Můžu se takhle jmenovitě zeptat teda, proč máme mimořádné zastupitelstvo, na kterém se dozvídáme, že teda informace nejsou zcela, protože vy je sami nemáte utříděné a vy sami nevíte, jak je na města. Neodpovím vám všechno ze 100%. To je prostě pravda. Myslím si, že stojí za to, se tady budovat se pokusit, tady se to podmíne. A nečekat další rok, jestli je plán, že budou sociálně vyloučené lokality, ale také to tak být nemusí. To už tam můžu, že to ví. A je to rozdíl pro zemřivou příští rok sociálně vyloučené lokality. Je to v plánu harmonogramu toho operačního programu. Tohle původně plán nebylo na tom, co tam dali, takže možný se to změnit, nicméně jsem schopen garantovat na 90%, že bude tematický výzva zavřen na komunitní centra. Ale předpokládám, že to bude pouze na jeden typ aktivity, že už by to nešlo takhle multifunkčně, jak tomu uvažujeme teď. Já si myslím, že se líp vyjdeme tady do toho, než to třeba bude vyslední za rok. Tady s tím, co naše město potřebuje, jaký typ město potřebuje. Já si myslím, že nikdy žádná dotace nebude vypsaná na to, jak my si přesně tu věc představujeme. Že my si chceme postavit nějaký objekt a že se jde prostat, že do toho dotačního titulu vždycky vyjdeme 100%. Myslím si, že vždycky, když ten člověk získá dotaci, tak se ve finále musí prostě někam dostat. To si myslím, že je realita. Vyvěďte mě teda, vyvěďte mě somil. A myslím si, že když se na to jakoby takhle zkrovalo, prostě podívám, tak si myslím, že tady ten dotační titul, když si spojím, co tady město teda potřebuje, takže tomu odpovídá z velké části. Budeme teda nějakým způsobem se někde přihodnout, aby jsme se do toho vešli. Nikdy to nebude ideální. Jestli by zabijeme tuto příležitost, nevíme nám to,
máme třeba šanci se pokusit zase za rok. Když teď budeme rok čekat, tak zase budou hlasy. Aha, tak my budeme začít, když jste se ani to nic nepokusili. A za rok řeknou, vyloučená lokalita, teď nám řekněte, je to dost skutečně vyloučená lokalita, to určitě vyloučená lokalita sociální. Někde na papíře. Takže teda navážete jenom, když jste zmínil, že pak, když se nám nepovede v této dotaci uspět, zaručíte mi tady jako radní, že město to potom nemá v úmyslu postavit a realizovat z vlastních prostředků, to znamená komplet rozpočtu města, bude opravdu čekat další rok, dva na vhodnou další výzvu? Chceš na to vyvážit, nebo jakom všichni dokážu říct? To znamená, že tady je reálná šance, že by to město potom chtělo realizovat kompletně z vlastního rozpočtu městského. Na tom se musí tady shodnout zastupitelstvo. Případně. Ale myslím si, že předbíhám. Tady jsem si to zkusil. No, já si myslím, že určitě každý plánovač má v záloze nějaká nouzová řešení, nebo nějaké řešení, které následuje poté, co první nápad nevíde, nebo první směřování. Takže nevěřím úplně o tom, že byste se o tom na radě města nebavili, pak když dotace nevíde, jak se bude postupovat dál. Pak se budeme bavit detailně, jestli teda má smysl čekat, být tady v nějakém nouzovém režimu, aby se neměli kde scházet spolky, využívat teda pro nějaký větší společenský akce ten nový areál, který teda je zrekonstruovaný za trojetí, anebo jestli teda město bude chtít zainvestovat ty peníze, nebo jste třeba takový objekt za vlastní peníze. To já vám nedokážu říct. Na to teda taky rovnou navážu, už jste to zmínil jste areál Patrika Hofmana, bývalý uhelný mlýn a prostory s tím související, kde se teda otvírá v současné době velký sál, jakožto komerční prostory a určitě nám známo to, co se v Poličicích povídá, tak pan Patrik Hofman městu přímo nabídl oficiální možnost tyto prostory využívat pro akce typu masové zábavy, jak jsme tady řešili, plesy, a více lidí a promítání veřejná schůze a podobně. Ale jestli můžu zareagovat ještě trošičku jiným způsobem. Já myslím, že my nechceme stavět tady nějaký dům, který by byl primárně učený pro masové akce. To přece už bylo řečeno, když se uvažovalo o objektu kulturálu, tak se říkalo, že my přece nepotřebujeme takhle veliký objekt, my potřebujeme něco, kde se budou moc scházet spolky, kde budou nějaký klubovní, kde budou nějaké větší místnosti. Mluvilo se o městském plesu, především se mluvilo o městském plesu. Ale vy jste tedy chtěli zavřít sál na plesy. My ne. No. Ne. A pane Teníšku, pan Urbán tady před tak, ale tady taky nechcete klubovny do spolky teda. Nebuďte demagog. Já se snažím najít někde nějaký kompromis, aby jsme se to jako... Já vlastně neznám to celou tu dobu, váš názor. Vy jste nechtěli velký sál v kulturáku. Teď tady jako... Já nevím, jaká je třeba ta vaše představa. Ani si se vlastně neřekli. Jsme se pokusili zhmotnit výsledky ankety, kterou jsme uspořádali. Protože ta anketa měla nějakou vypovídací hodnotu, protože jsme oslovili jednotlivé zájmové organizace, které se vyskytují v Lipčicích, včetně škol, a z toho vzešly nějaké požadavky, co jednotlivé ty spolky nebo organizace potřebují. Včetně toho, že tam by vstalo, že nějaký sál do 150 osob by se hodil, ale takový, aby byl přepažitelný, aby byl variabilní v různých velikostech. Nicméně bylo to výsledkem nějakého dotazování. Tady jdeme z vrchu, ne ze spoda. Jo? To je jako zásadní rozdíl. A nemůžete nám podsouvat něco, že jsme nikdy neřekli, co si představujeme, že by toto město potřebovalo. To jsme tady několikrát opakovali. A říkali jsme, že není prioritní to, že město potřebuje velký sál kvůli plesu. To vůbec není pravda. Takže to není pravda, Vítě. Když teda byste shrnula ty výsledky, které vzešly z té ankety, a když si vezmete ten projekt, který jste tady viděla jednou na zastupitelstvu a jednou na té plovárně, zapadá vám to nějakým způsobem do sebe? Nebo třeba z kolika procent? 0, 100, někde mezi. Na 50, tak možná. Ale je to prostě, bavíme se o něčem úplně jiným, jo, teďka. Takže já bych pokračoval se taky následně o tom detaily. My se bavíme o tom, že máme studie, že máme nějaké potřeby města a snažíme se je napasovat na dotační titul, se kterým se to prostě míjí. A proto já jsem se snažila tady úplně jednoduše zeptat, jakým způsobem chce Rada města splnit ty podmínky té dotace,
je to základ, ze kterého musíme vycházet, který bychom teď konc měli vidět. Máme tam úplně jednoduše v těch podmínkách čtyři oblasti, které musíme splnit. To je podmínka. A proto já jsem se tady zeptala, a bylo mi to vráceno jako hnidopištý a že řeším detaily, ale je to naprosto zásadní věc, nebo základní věc při podání té žádosti. Dozvěděli jsme se, že v podstatě, od pana Ruma jsme se dozvěděli, v podstatě jediná možnost je do toho domu umístit pečovatelskou službu. Odpověď byla, že z těch vlastně služeb, které město má a poskytuje, je to pečovatelská služba. Odpověď rady města je, pečovatelská služba tam je. Já bych teda předtím, než budu hlasovat o tom předloženém návrhu rady, chtěla vědět, co tam z těch sociálních služeb rada města chce mít. A za druhé, které environmentální služby chce v tom domě rada města poskytovat. Protože zbylé dvě aktivity si dokážu představit. Je to základní podklad pro hlasování zastupitelů. Já musím odpovědět tak, jak šli pořadí za sebou. V areálu bývalý šroubáje je areál manželů Musilový, který teda využívá sněmovně Patrik Hoffman. Tento prostor jsme se samozřejmě vedli jsme jedno jednání, z kterého vyplynulo, že v každém případě město má zájem. Pokud takový prostor bude, tak očekáváme od něj nabídku od toho majitele, respektive provozovatele, co by nám nabídlo. Před 14 dny přišel dopis od manželů Hofmanových, který nás zve jako zastupitele, začíná slovy vážení zastupitele, čili nás zastupitele zve, na nějaké úvodní jednání o využití, o poskytnutí informace a případně o dalším využití toho prostoru. Já jsem se s manželi Hofmanovými spojil, měli dovolenou, následně já jsem měl dovolenou, takže jsme v září, to bylo to, je to 14 dnů zpátky. Tak při dokonce jsem se zmínil při našem nějakém jednání vnitřním, že obešlu, až se dohodnu s manželi Hofmanovými, takže vás obešlu s nabídkou tedy toho, že se zúčastníme tohoto jednání, nebo například reprezentanti za jednu stranu, za další stranu. To je to. Co se týká toho využití toho sálu, zajímal jsem se teda zejména o to, jak by byl využitý v různých segmentech kultury, tím rozumím třeba, zdali tam můžou probíhat nějaké, a to budu chaoticky říkat, výtvarné dílny, hudební projekty, a eventuálně v poslední z řady teda dotazů padla i otázka, zdali se tam může například uskutečnit městský ples, nebo některá z organizací svůj ples tedy, jak si mělo to smysl, že abych jak si zjednodušil tu situaci zde, aby například pro těch několik plesů, co je teda za rok, čtyři, jestli jsem to nebyl teda nějakým způsobem využít na prostor města, bylo mi teda sděleno, dověděl jsem se, že povrch tedy toho velkého sálu, staré kotelny takzvané, jak si neumožní taneční produkce, protože ta podlaha má povrch, který jaksi, jak to říct, netechnicky prostě nejde to, je to moc, jaksi, není to kancelář, je to nějaká guma. Takže to ale jedno, nepotřebujeme prostě tuhle informaci mít, ale v každém případě ta komunikace s Hofmanovými probíhá a víte k tomu, že budete, až se dovolíme na termín obeslání s nabídkou teda jednání, podívat se na to, povídat si o tom s Hofmanovými. A co byla ta druhá otázka? Jo, byla otázka, konkrétní odpověď, jaké volnočasové, jaké environmentální a co z těch sociálních služeb. Prosím vás, já přece vás nebudu tady přesvědčovat, že to vím z hlavy, tak bych se musel na chvilku teda jako zvednout. Já prostě vám na tu otázku neodpovím teď, protože já úplně přesně tu odpověď nevím, do kamery to říkám, jo? Ale určitě chci říct, že do té doby, než přistoupíme do toho listopadu, tak takovou to věc rozhodneme. Řekli jsme si, že v těch posledních atributech bodů, ze čtyřech bodů, dva, že si je dovedete celkem představit, jo? Že tak nějak zhruba je to jasné. A v těchto dvou otázkách, jak bychom splnili náležitost, prostě dojde ještě k jedná. Já bych jenom to, děkuji za odpověď. A pro mě je to naprosto zásadní informace, že nevíte,
co v tom domě vlastně chcete mít. Nebo respektive naprosto nesoulad mezi tou žádostí o dotaci a tou náplní toho domu. Vy prostě chcete něco jiného a snažíte se to napasovat na ten dům a já proto potom nerozumím tomu, proč se tady zabýváme žádostí o dotaci. Rozumím, paní Ženika, nebo nevím. Já jsem měla dotaz na pana Ruma, protože tady jsme se bavili o tom, že Jirka se ptal, jaký je indikátor té dotace, jste říkala, že stačí, že teda vznikne to zařízení. Nicméně já vím, že počas udržitelnosti, to znamená po dobu těch 5 let, se musí psát v jakýchsi intervalech monitorovací zprávy, ve kterých se dokládá, že to zařízení, v tomto případě teda potenciálně komunitní dům, plní tu funkci, kterou má. Takže předpokládám, vyveďte mě z omylu, jestli se pletu, že se tam určitě bude uvádět, jaké aktivity tam probíhají a jestli jsou naplňovány ty minimálně čtyři obsahové náplně, které to komunitní centrum má plnit. A jestli je nějaká struktura té monitorovací zprávy už teďka známá, jestli nám můžete říct, co se tam všechno musí psát, jestli se dokládá počet návštěvníků nebo počet akcí, které tam proběhly, jaké akce tam proběhly, nebo co je podstatou té monitorovací zprávy. To je jedna otázka. Druhá otázka je, jestli, když nás tady takhle posloucháte, bavíme se o tom, klademe otázky na připravenost projektu s vědomím toho, že dneska máme 4. září, 16. listopadu se má podat, respektive si myslím, že už by v systému měla být nahraná a jenom v písemné podobě se veze na podání tu žádost, víme i to, co myslím, tak jestli je to standardní, že se 2 měsíce před podáním žádosti bavíte se zadavatelem té vlastně vaší zakázky o tom, že vlastně nevíme, co chceme, jestli je to standardní. V kontextu toho, že jsme si před chvilkou přečetli, že v zápisu z Rady města bylo uvedeno, že musíme mít vydané pravomocné územní rozhodnutí a podanou žádost o stavební povolení k tomu, abychom splnili podmínky té dotace. A my vlastně nemáme zadaný ani projekt, ani ten projekt jsme neviděli ještě, protože my nevíme, co tam chceme. Tak jestli je to běžná záležitost. A třetí otázka je na pana Urbánka, jestli se projektem zabýval finanční výbor, protože jsem se ve specifických pravidlech dočetla a myslím, že je to i v tom textu výzvy, že projekt je financován ex post, což jestli tomu správně rozumím, tak je financování zpětné. To znamená, že nejdřív musí město uhradit faktury a potom je dostane proplacené. Je to tak? Je to tak. To znamená, že město musí mít pravidelní intervaly podle toho, jestli je to na etapizaci nebo na monitorovací zprávu, nebo jak je to nastaveno, ale to zřejmě asi si můžete nastavit vy, se musí ten projekt vlastně jako předfinancovávat z našeho rozpočtu a potom možná dostaneme všechno, co budeme požadovat zaplaceno, pokud splníme ty požadavky, protože z mé zkušenosti vím, že ta 100% jistota není do poslední chvíle, dokud nemáte peníze na účtu. Dokud ten řídící orgán neschválí všechny faktury, které máte, takže prosím odpovědi na tyto 3 otázky, které jsem teď položila. Děkuji. Co se teď týče... Já můžu to nějak začít. Se omlouvám, mě už je trošku umělé. Já jsem poprvé životě na zastupitelstvu, tak je to docela důležité. Přijde vás lepší. Ne, je to zážitek, co já budu povídat. No. Udržitelnost projektu. Přesně tak, 5 let je nastavená udržitelnost projektu, to znamená to finální vyúčtování akce, 5 let se sleduje to, jakým způsobem naplňujete projektovou žádost, projektový záměr. Píšou se zprávy o udržitelnosti, máte naprosto každou. Nevím, jaká je frekvence, myslím si, že to je jednou ročně, že to je menší, než když se ten projekt realizuje a vy přesně budete nějakým způsobem popisovat to, jakým způsobem je ten prostor využívat. Předpokládám, že když do toho půjdete, budete chtít mít komunitní centrum, který bude splňovat určitý věci, tak prostě to tam budete dělat. To je prostě normální věc a tohle se jako ani neočeká, že by to fungovalo jinak. První věc. Druhá věc. Napověda. Jestli je standardní taková nepřipravenost, jakou tady posloucháte? Přijde mi to jako standardní věc, protože korupčelek investičních projektů se specifickým záměrem typu komunitní centrum, když nejde o čištičku vod nebo takové jasné investiční věci, často klient
náš klient a většinou obec tápe, jakým stolem ten projekt má uchopit. 2 měsíce před podáním žádosti. Ale my to řešíme po roku. Ne. Zase nepouštím se do vaší komunikace. My to řešíme půl roku, ty některé aktivity běží. Projektová dokumentace... Nemůžu. Ne, a neběží. Teď jste řešili, že máme soutěž, ne? Ne. Ještě nejsou otevřené kohledky. Ani není zadávno. Dobře, nevím, no, nevím, ale... přijdeme to jako normální věc, že prostě tímhle způsobem se to vede a většina projektů, který já jsem zažil, 90% opět, se podávají tedy den před koncem limitu. Takže, jo, to vůbec na tom prostě nepořádku, ale... A mě to nepřijde jako nepřipravený záměr, protože vy tady máte obrovskou příležitost, že, jak říkal pan starosta, to, co jsem pochytil, vy tady máte vlastně prostor, který se k vám nějakým způsobem dostal, máte možnost ho využít na věci, které tady chybí. Už je pak částečně na nás, jako na projekci země, která tomu tématu nějakým způsobem rozumí, má tu zkušenost. A vy vás navedla, jakým způsobem to máte uchopit. My jsme se tady bavili o pečovatelské službě, říkal jsem, že nevím, jestli fyzicky ta pečovatelská služba tam má sídlit v rámci komunitního centra. Vy máte v rámci výzvy ty žádosti podporovat vznik infrastruktury, jsou to floskule, často člověk vlastně neví, jakým způsobem se to uchopuje. A od toho jsme tady my, aby nějakým způsobem jsme vás navedli, podívali jsme se na jednotlivý případ, jestli už někdo něco podobného řešil, jak to zhruba mají nastavený, případně ten konkrétní záměr jsme řešili na městě. Takže to je naše role a opravdu jsem zažil spoustu projektů, který se řešil na poslední chvíli, nakonec dávali smysl, že ten zájem tam byl a byl úspěšný, takže vůbec se to nebude a přijde to úplně standardní věc. A já sám jsem se na to vyhradil v podstatě celý říjen, že se budu vědět pouze tomhle tématu. A budete projednávat to územní rozhodnutí? To není moje jistí. Ještě bude vládný. Ano, tak pana Lukáša prosím o pondělí byla schůzení až na výboru, kde jsme projednávali rozpočtové opatření číslo 4 a bylo to součástí tohoto výboru, bylo to v tom dalším výboru. Proč jsme nedostali zápis finančního výboru, abychom tento podklad pro poměrně zásadní rozhodnutí, které teď máme učinit, jsme nedostali. Na webu nic není, poštou služby jsme nedostali. Ten závěr byl takový, že finanční výbor projedná a schválí. To jste schvalovali, když to máme rozpočet. Schvalovali jsme finanční prostředky na potřebu. Takže máme schváleno jenom finanční výbor se zabýval těmi 750 tisíci, které se předpokládají jako rozpočtové opatření. Nikoli na financování investice. Tím jste se nezabýval. Ne. To jsem ptala, jestli ano. No, protože jde předčasně. No není, protože dneska se máme bavit o tom, jestli podáme žádost a měli bychom vědět, jestli má vedení města od finančního výboru představu o tom, jakým způsobem ten projekt budeme financovat. Když jsem teďka říkala, že musíme... Čemu nerozumíte? To mě jsem říkala, že ten projekt musíme předfinancovat, protože ty peníze z dotace budeme dostávat zpětně. To znamená, že my bychom měli mít představu o tom, jaký finanční tok peněz bude město muset mít, aby mohlo financovat tuto investici. A mohlo normálně fungovat. Jestli se bavíme o tom, že se předpokládá, aspoň tak, jak to bylo v té zadávací dokumentaci na projekt, předpokládají náklady vyšší 30 milionů korun, tak těch 30 milionů v nějakých částech, nebo část toho bude muset být připraveno. To určitě. To určitě na pořadu finančního výboru až tedy budou známy dát to přesnější informace. Třeba jestli dotace, jestliže dostaneme 15 milionů třeba z dotace, bude určitě schéma financování města by úplně jiný, než když nedostaneme nic, protože dostaneme 3 miliony nebo dostaneme. Já bych poprosila pana tajemníka, jestli by mohlo být uvedeno v zápisu, že finanční výbor projednal financování dotace jenom z pohledu uvolnění finančních prostředků na projektovou dokumentaci. S financováním investice se nezabýval. Já jenom jestli mohu spíš takovou připomínku, protože doufám, že v té diskusi se potom posuneme k nějakému hlasování, ale z těch takových čtyřech nějakých základních okruhů, které tady Tereska už několikrát připomínala, tak zatím.
zatím ta, ten záměr nesplňuje určitě dva. A já kdyby měla být, jak si na ten záměr, na tu ideu udělána nějaká SWOT analýza, tak pro mě zatím by hrozby převažovaly nad příležitostmi. A já vidím velkou hrozbu v tom promyšlení toho environmentálního, protože to zatím vůbec nikdo nezmiňoval. Tady se říkalo, jestli židle budou v řadě, nebo se tam bude tancovat, ale toto tady nebylo vůbec zmíněno. A druhou ještě větší hrozbu vidím v tom naplnění sociálními službami. Řekl se naše pečovatelská služba, ne. Nevím, jestli by tam mohla být nějaká cizí pečovatelská služba, někoho, kdo to umí. Protože město Lipče se zatím provozuje pečovatelskou službu, jak bych řekla, po sousedsku. Já už jsem několikrát na zastupitelstvu veřejně na to upozorňovala, bohužel asi k nějakému posunu nedošlo od 1.1.2007, čili 10,5 roku, prostě platí zákon o sociálních službách, který má přesné parametry, které všichni musí splňovat, kteří jsou registrovanou sociální službou. Plus nad to ještě to, pokud dostávají nějaké podpůrné prostředky z veřejných rozpočtů. Takže já bych se obávala říct, že tam nějakou službu dáme. Tady ve městě s tím není zkušenost, není šance a je vidět, že se nad tím zatím asi vedení města nějak nezamýšlelo, protože kdyby se zamýšlelo a něco připravovalo, tak už bychom se buď dozvěděli ze zápisu z rady, nebo tady bychom dostali nějaké odpovědi. Takže jenom takové prostě do diskuse a pro kolegyně a kolegy, až o té věci budou hlasovat, aby si byli vědomi i těchto zatím zcela nejasných věcí. Tak, ještě Jiří. Já bych měl přijde výhlas s ohledem na další fungování, pokud by se to bylo fungovat, s jakým vysokým navýšením rozpočtu počítáte, respektive jakým rozpočtem po samotné fungování toho domu počítáte. To pokládám, že byste to vyšel v dnešním výboru. Provozní náklady se můžou pohybovat podle toho, nebo lze je spočítat současně, že to přijde jenom třeba spotřeba energií, nebo... Myslím, že tam nebyly nějaké další služby, které myslí ještě teď neprovozovat, bude muset provozovat. Všichni jsme pozorně poslouchali, který nám tady nabídl a řekl, že nám chtěli to ústavit vyprovedet. A společně s vámi vybereme takový druh sociálních služeb, které budou tady vyskytat, bychom to mohli splnit všechny ty účelní stavby. Příští zastupitelstvo je na záležitě 28. Takže můžeme se k tomu problému vrátit. Stejně to další problém. To spíš tom smyslu... Provozní náklady. Můžete uvolnit. Dávám jenom takový svým. Jsme brali srovnání s dosavadním kulturním domem, který se provozuje jiným způsobem, než jsou představy naše, a ty provozní náklady se tam pohybovaly ročně kolem asi milionů korun. Ale nebyl tam žádný pracovníci, nebyly tam poskytovány žádné služby a tak dále. To znamená, mezi služby, tak řekl, mezi jedním a dvěma miliony korun, kdyby se budou pohybovat provozní náklady prostředí své. Podle toho, co tu bude zvládný. Já jsem se chtěla zeptat, jestli mezi námi zastupiteli najdeme širokou podporu v tom dám prostor ještě veřejnosti této otázce. Nejdřív odpovím na ty věci, co se tady schovaly, pak se vrátím. My, nebo abych to otočil, nechal bych hlasovat, já osobně bych teď navrhuji, aby jsme hlasovali a tak nám předpokládá zákon o tom, zdali v této chvíli otevřeme to projednání veřejnosti. Je to jasné. Čili kdo je pro, aby v této chvíli tomu problému se vyjadřovala veřejnost. Tak to zbývá nic jiného. Pozorně jsem to. V tuto chvíli je prostor otevřený veřejnosti. Já se zeptám. Jinak jsem chtěla upřesnit.
nich ty náklady na kulturách před 15 lety byly 2 miliony ročně. Jo, to je jenom takový přesný. Proto tenkrát město od toho couhlo, protože jako 2 miliony na to, že tam byly 4x plesy, to jako nám připadalo neekonomický. Pavle, ty jsi to tam tenkrát dokonce i propočítával, topení a tak dále a tak dále. Takže on tady ten kulturák, nebo to, to bude, tam taky budou náklady, tak jestli tam, asi byl ten dotaz, jestli se s tím počítá. Tak jsem si chtěla zeptat, kdo ten projekt bude jako opečovávat, protože projekt, to není legrace, to jsou ty monitorovací zprávy a tak dále, to je několik lidí se tím musí zabývat, tak jestli ta, ta organizace nebo z města někoho vyberete, nebo to, ale to je takové... Ale odpovím ne, tam to je historie a to je opravdu na to opět, asi bych tím zdržoval, ty náklady před 10-12 lety, ale pane Rule, ta výzva hovoří o dvou osobách, které budou tento projekt opečovat. Můžete to nebo já to řeknu? Řekněte. Sama, já tady před sebou nemám mají kolega Rumo, ta výzva sama hovoří o tom, že bude zřízeno místo jaksi manažera toho, této dotace. Jo? A ten samozřejmě bude uznatelný náklad. To nebude pravděpodobně, vybereme člověka, který bude jaksi po stránce vzdělání v tomto fundovaný a bude za to dostávat teda nějakou mzdu. To nebude dělat amatér, nebude to dělat nám. Ne, no tak já jsem pět let se tím zabývala, takže mi to jasně, no. Proto se ptám. Je to přímo podmínka. To musí být několik lidí, musí faktury. Budou to lidi dva. Který pokází vyrábět monitorovací zprávy, komunikovat s ministerstvem. Tak jenom mě zajímalo, jestli to bude organizace pana Rumla, nebo jestli to tady město si zařídí. Samozřejmě tady někdo bude mít svůj zodpovědnost, ale tu, na tu otázku, co se ptá paní Žeška Kopáčková, je odpověď přímo vypsání v tom zadávacím dokumentu, který je napsáno, že to bude tato osoba. No. Co se týká... Mohl by to pan Rumla potvrdit? Já jsem to vlastně nezaznamenala v těch podmínkách. Je tam opravdu nějaký prostor pro nějakou osobu, která bude hrazená z té dotace? Já bych trošku tápu, jo. Taky se jsem prostě nevlastně. V každém případě pan Ruml má svého zase nadřízeného, to je pan Jakubec, a s tím jsme se dohodli, že na to z jeho firmy bude vyčleněna jedna osoba, která by skutečně fundovaně všechny tyto ty toky zajistila. Na nápady města. Ano, to se nedělá nic dělat. To se platí z toho projektu? No, ne. Ne, z každého to záleží na tom titulu. Tak a k tomu té první části, jenom velice krátce, první nabídku na provozování něčeho, čemu se dneska už říká jinak, ale v té době se tomu říkal kulturní dům, byla nabídka za 1 korunu, kterou město nevyužilo a já už si na tom nepamatuju. Já si to tam velmi dobře. Pamatuju si to, takže potvrzuji, že taková, a proto došlo k jakému si rozhodnutí. Druhá nabídka, kterou město dostalo, to už jsem byl v zastupitelstvu, mám věc, to bylo v roce 2002, a taktéž jsme to nepřijali, byla to cena zhruba 4,5 milionů korun. No kolem 5 milionů korun, zhruba kolem 5 milionů korun. My jako zastupitelé, ne všichni, ale někteří z nás to neodhlasovali, takže já už si ani nespomínám dneska, museli jsme jít dostat k zápisu jako hlasovat, ale nevzali jsme to. Pak byla jakoby, jako systémově třetí debata o tom, jestli když se ukázalo, že kulturní dům je na prodej, tak jestli vůbec ho koupit, nekoupit, tam jsme se mi jako zastupitelé neschodli a tento dům jsme nekoupili. Nekoupili jsme ho zejména proto, že představy majitelů kulturního domu byly finančně naprosto odlišné od toho, co by jsme mohli dát my, ale hlavně, co nám říkal ona. A to bylo zase něco kolem 5 milionů korun. A být na nějakých třeba 11, jak chtěli oni, nejdřív chtěli 13, pak 11, to by prostě nešlo. Dneska jsme ve čtvrté etapě těchto úvah. A já osobně si myslím, že nejsme my zastupitelé, jak si nebudeme čekat, já osobně nebudu čekat na to, abych se za rok dověděl, že už skutečně ten kulturák, jak nám napsali už noví majitelé, že aby jsme počítali, že kulturní dům končí svoji funkci dne
aby jsme s tím počítali, tak na tu dobu já nemůžu čekat a musím vytvářet předpoklady pro to, aby nějakým adekvátním způsobem jsme zajistili fungování těchto věcí ve městě. Tak to je k tomu, ten bylo by to znamená veřejnosti další. Pane Hasi. No, já bych chtěl teda, když se tady tak jako mluví o těch milionech za ten roční provoz, tak já jsem na nějakým realitním dobu viděl, že ta nová kotelna je k pronájmu za 130 tisíc měsíčně, což jsme na 1,5 milionu za rok. Takže pokud máme nutnou potřebu nějakého prostoru a operovali jsme tady s milionama jako provozníma za rok, tak prostor tady je, jenom jako, jestli ho nezvážit. Samozřejmě i o tom jsme mluvili a budeme o tom i nadále mluvit, neboť ta otázka není uzavřená, dokonce není ani úplně zahájená to jednání. Nicméně jsou tady jakési nabídky, ale za sebe, nerad mluvím za ostatní, zase říkám, že tu situaci, kdy město kapacitu si koupilo, což bylo v roce 2002 nebo 2003, mám dojem, tak jsme udělali smlouvu a za tuto službu jsme platili, tak já si myslím, že toto město svým finančním jaksi hospodařením je na tom tak, že i bez získání této dotace si může dovolit provozovat vlastní budovu z této oblasti, jo, z toho využití. A říkám to proto, já to zhruba tuším, ale zeptám se Vladimíra, jaký je současný finanční předpoklad. Teďko se těžko nechá říct, protože některé faktury za... Je to 10 milionů asi. No, to spíš víc. Asi víc. Bývalo to 11, ale jak se půjde, to jak běží taky. Takže v tuhle chvíli se domnívám, že je rozumné, aby taková instituce, jako je obec, vlastnila tuto kapacitu. A tak, jak já už jsem tady dlouho, několik let, a znám ty obce, tak každá obec usiluje přirozeně o to, aby ve svém majetku takový prostor měla, i když si můžeme vyprávět na téma ekonomické návratnosti staveb, lecjaké příběhy, takže zdá se mi, že je prospěšné, aby měl vlastní budovu svého úřadu, vlastní budovu pro kulturu, vlastní nějaká to zařízení. Takže další dotaz. Já se chci zeptat, když říkáte, že ty peníze na to máme, tak proč teď kvaltujeme a dva měsíce tady se snažíme vytvářet nějaký nesmyslný projekt, který je momentálně v bodě nula. Když za rok bude pravděpodobně podobná dotace, když se možná trefíme nebo ne, pokud já vím, tak ta dotace je vypsaná zpětně od roku 2014 na projekty, který byl zájem pro... Myslíte tuhle aktuální? Tuhle aktuální. Ne, od května tohoto roku. Ale dobře, ale projekty, které byly zahájeny v roce 2014, můžou spadnout? Přesně tak. Jo. To znamená, že když teď začneme stavět nějaký dům, mimochodem teda já jsem si furt myslel, že bude architektonická soutěž, a ne, že se bude stavět komunitní dům, a tak v momentě, kdy ten dům začneme stavět teď, tak pravděpodobně nějaká další výzva bude schopná to, že jsme začali stavět teď, to bez problému pokrýt. Můžu na to odpovědět? No. Dneska se tady sešly dvě skupiny lidí, zhruba, tak to vypadá, skoro na půl. Jedny nepřipustí žádnou možnost, aby něco takového vzniklo. A druhý se všemožně snaží pro to, aby to vzniklo. Já z toho mám tento dojem. To se nezlobá. Mám špatný dojem, působí to na mě takto špatně. Já jsem... Čili nehledejme důvody, proč to nejde. Nehledejme důvody pro to, aby to šlo. No to je ale právě ta chyba. A teď bych vám chtěl odpovědět, že jestliže tato výzva, já úplně konkrétně na ten dotaz, pan Luml nám řekl, že květen 2015, a vy jste hodně jako stál o to říkat, že už to bylo ve 14. roce, že jo? Prosím vás, to je jedno, jenci, když se chodíte velmi pravidelně, takže jste v obraze, tak si jenom vzpomeňte, jakou práci nám dal vůbec koupit ty dva baráky, které zrovna v tom čase se dali koupit. To bylo velmi náročné. A končilo to, můžeme se podívat do výsledku hlasování, jak to hlasoval. Nebudu tam koukat, vím, jak to bylo. Takže my jsme vůbec neměli šanci v podstatě seriózně tuhle tu věc odevřít, o který mluvíte, protože jsme teprve, teď nevím, dva měsíce zpátky jsme dostali ty baráky do majetku. Byly zapsané. Já bych v tom případě rád připomenul váš osobní slib na tom zastupitelstvu, že se s těma barákama, že pokud se o nich bude hlasovat, takže se s těma barákama nebude dělat nic, dokud nebude vyhlášena architektonická soutěž. Ten slib to tady dál jasně. A prosím vás, ještě teď na to bych musel zareagovat tak. Představme si, že město v tuhle chvíli vydalo výdaj 7 milionů zhruba do baráku.
No. A padaly tady různé názory, že jo. Jeden z našich kolegů, Jirka tedy, konkrétně byl velice spokojen a dokonce navrhoval i prodloužení toho, té stagnace. Že navrhoval jako 10 let, nebo tak nějak, nebo 50 let, já už si nespomínám, že by se s tím vůbec nic nedělal. Navrhoval si jako nějaký úměrně dlouhý typu 10 let. Ne, to jsem ne, skutečně nenavrhoval. Já jsem jenom říkal, že můžeme vyčkat na hrubě možnost ten prostor dál rozšířit a že bychom to měli udělat a že to může trvat. To jsem říkal. Rozhodně jsem nedával nějakou tu 10 nebo 50 let, jak říkáte. Dobře. Takže bylo to poměrně jaksi dlouhé to. A teď jsme v situaci, že my tu můžeme tu výzvu podat. Ale uvědomujete si, že vy a pan Urbánek neustále povídáte o knihovně a o sálu a pan Rumlo neustále povídá o tom, že tyhle ty dvě věci by tam tak nějak neměly být a měly by tam být úplně jiné. A jak se tam vejde do toho baráku? Ale my se o této věci bavíme asi 100 minut. No. Čili my jsme vyčerpávajícím způsobem, já už jak si nechci. Ne, to není pravda. Co, můžete klidně, ale já mám docela dobrou kondičku, takže vy mě můžete ještě klidně několik hodin se můžeme na to. Ale my jsme vám odpověděli. Není pravda, neodpověděli. Vy jste ten rozhodující moment, řeknete, my nevíme. Ten rozhodující moment řeknete, my nevíme, co tam bude za environmentální službu, my nevíme, co tam bude za sociální službu, já to jenom řeknu, pak vás zkusím ke slovu určitě rád. A to je to, co je náplní té dotace, té výzvy. A vy to nevíte a tvrdíte, že jste nám odpověděli. Neodpověděli jste na nic. Já jsem vám řekl to, co vím. A že vím, že se čtyřech témat umím odpovědět na dvě, tu jednu, nebo já mluvím za sebe, nebudu mluvit za ostatní lidi. A já osobně tu otázku těch sociálních služeb ještě musím konzultovat, aby to bylo v pořádku. Neumím to v tuto vteřinu říct. Jste dva měsíce před uzavřením dotačního titulu. No. Musíte to stihnout. To znamená, že odpověď budete hledat během následujících dvou měsíců. Ne, bude ta, to bude jaksi poměrně rychlý, protože ten čas už není na to dlouhé přemýšlení. To mě uklidňuje. Tam, prosím, paní. Dobrý večer, já rozhodně nechci, aby to zaznělo, že něco nechci. Já bych byla strašně ráda, aby tady bylo mobilní centrum. Úplně rozumím, že na spoustu našich otázek neumíte odpovědět. Ale přiznám se, že úplně nerozumím, že na něj neumí odpovědět pan Rumlo. Tak bych se ráda zeptala, protože skutečně indikátor výsledků není jenom komunitní centrum, že jste ve výzvě, ale je to kapacita odkořených služeb a je to číslo, kolik tady bude oficiální služeb, jejich kapacita, to znamená, kolik klientů té služby je, to znamená pověření, které ta služba má, pověření na ostro Českého kraje a pověření je otázka dvou let, než se ho podaří nové služby získat. Protože to je ostro Českým krajem poslední současné době nejde jiná věc. Ale my máme, pro mě kapacita pečovatelské služby je to číslo, to je v pořádku. A současně tam jeden indikátor výsledku, to znamená ten třetí, je, že tam musí být to číslo těch služeb, registrovaných sociálních služeb. Může to být samozřejmě něco pro seniory, ale musí to být sociální aktivizační služba pro seniory a osoby pro zdravotně postižené. A tak dále, ale to číslo, to indikátor výsledku, tyhle tři tam musí být. Vy jste mluvil o jednom, jsou tam tři. Já teď, to není nic osobního, já, ale to, myslím si, že je v pořádku, že vy na to nemůžete odpovědět, ale na pocit, že to odborný zázemí, těch nějakých kolika stránkám, 20 ta výzva má, bych hledala u vás. A tudíž, pak už byste nám měl pomoct říct, dejte tam tu pečovatelskou službu, tečka, máte šanci uspět. A teď nepolemizuju s tím, jestli to má smysl nebo nemá, co si o tom osobně myslí. A je to a máme čárku. Já se mnohem víc teda bojím těch environmentálních aktivit, protože ty omlouvám se uvolnout, jako nejde, já je nevidím. Já je nevidím, kde je volnou. Sociální službu uvolnout můžeme. Můžeme oslovit APU, teď se jmenuje Olinak, já jsem to zapomněla. Nautis. Tady je to ta cesta, podle mě je jich hodně. A budu ráda, když se zkusej, ale jsou dost klíčový, protože jediný tři výstupový indikátory a dva z nich se týkají registrovaných sociálních služeb, takže se snažím pochopit, že vy týhle oblasti nerozumíte a je to těžko. Tak spíš hledám to, kde teda máme to zázemí, že nám předpokládám za odměnu, za mzdu, za něco, co město zaplatí, ten projekt napíšte tak, že my uspějeme, protože myslím si, že to nám všem. Děkuju za komentář, neberu si to určitě osobně. Dosud jsme s městem žádnou smlouvu neuzavřeli, takže to, co my tady děláme, je čistě z nějakého... Vy jste říkal, že to děláte jako koníček. Tak jakoby v rámci té naší, jaké když to řešíme v práci. Nicméně zatím to je čistě z naší nějaké přátelské výpomoci. Samozřejmě my jako smlouvu rádi bychom uzavřeli smlouvu tak, aby jsme
byli oprávněni zpracovat tu studii proveditelnosti. Takže pak samozřejmě ten vztah je mnohem intenzivnější, mnohem oficiálnější a formálnější. To, že jsem přehlídl indikátor výsledku, máte naprostou pravdu, dělal jsem se tady v podstatě na tu fyzickou věc a byl jsem na jedné stránce. Omlouvám se, tohle jsem přehlídl, jsou dva ty typy indikátorů výsledku, když se sleduje nějaký ten počet indikátorů výstupu, jsou ty fyzické věci. Jak jsem říkal, já nejsem primárně zaměřený na dotace, nedělám to každý den. Tady to je v podstatě moje první téma na komunitní centrum. Nicméně těch dotací už jsem dělal srdce, takže vím, jakým způsobem to funguje, vím, jakým způsobem ten proces se dá zvládnout, vím, kam šáhnout. Takže nebojte se, že byste samotné zpracování těch žádostí pak měli špatných úkolů. Nejsem na to sám, samozřejmě, jak pan starosta tady zmiňoval z mýho kolegu, který tohle funguje 15 let. Takže tohle si myslím, že je čistě chyba nějaké původní nervozity, ale nebylo to rozhodně záměr, a nebylo to, že bych se na finální zpracování žádosti nějakým způsobem připravil tak, aby jste neuspěli. A vím přesně, jakým způsobem se ty hodnotící kritéria řeší a jak se na to zaměřit, jak to napsat. Podmečí. Dobrý večer, já teďka budu mluvit za mateřský centrum Malina, který jsem byl zmocněn, abych se zeptal, který obsluhuje tady v Lučicích a lidi z okolí přes 240 členů nebo aktivních účastníků, který teďka sídlí taky v kulturním domě, takže končí stejně jako město s možností. A jak jsem to pochopil, tak z 800 metrů čtverečních zhruba je plánováno na spolkovou činnost 100 metrů, což bude jedna místnost, která bude rozdělitelná. A která bohužel tím, že bude sdílená, tak vylučuje využití malin, která má specifické potřeby, musí se tam lidi zouvat, protože tam chodí malí děti. To znamená, jeden z velkých spolků v Lučicích, který nemá vlastní prostory, původně se uvažovalo o budově staré policie, to nedopadlo, pak jsme doufali, že by ta malina mohla být v komunitním centru, když se bude stavět, to taky nevypadá, tak jestli není, jakoby to škoda, to takhle zazní. Můžu na to odpovědět. Čili začnu od zpátku, odzadu, proč, že nedopadlo využití mluvíka pro malinky. Nemyslím starý policejní stanice. Starý policejní stanice, ale ještě musím teda říct, že i Ludvík se uvažoval a činili se k tomu nějaké kroky a rozhodnutím zastupitelstva skutečně nebo jakousi nedohodou, došlo k tomu, že vůbec jsme tuto otázku opustili. Uvažovalo se tam zejména teda o rozšíření mateřské školy, to bylo ten hlavní, tak uvažovali jsme, že některých prostorách by byly prostory pro malé, přesně. Protože pak teda došlo k tomu, že jsme požádali o dotaci, postavili jsme novou budovu, která vyhovuje, tím pádem to skončilo pro malinu a my jsme museli, já to musím teď říct, nemohli jsme dále udržovat ten stav, kdy ta firma, co to tam provozovala, pan Vítry, už nevyužíval ten prostor a dokonce už i přestával platit, tak jsme se rozhodli a předložili jsme projekt policie, která je také potřeba a ten byl přijatý zastupitelstvem a policie stojí. Pak jsme uvažovali o, jak jste zmínil, o budově staré policie v zahradnictví tedy, ale došli jsme k názoru, že pro oba hasičské sbory v Lipčicích dáme k dispozici tenhle barák s tím, že tam bude jeden byt a ten byt jsme se dohodli v radě, že bude daný hasičům, kterého vy si vyberete. My nebudeme říkat, že to bude pan ten nebo ten, ale vy dáte perspektivního hasiče, mladého s rodinou, potřebnou a klidky ten rolou. Takže ty prostory v té budově, ta je bohužel nějak nešťastně navržená. Já se chci říct, jako by není stejně vhodná, aby jsme to slovo měli u dětí a mládeže a nebo mateřské centrum. Takže jsme řekli, jak si pokračuji dál v tom vývoji, že tyto prostory přesuneme se na náměstí. A je teď ten okamžik, kdy my v podstatě jako jednak máme nějaké odezvy, myslím, Hana zajišťovala tu aktivitu, tu anketu, takže tam máme nějakou odpověď Maliny, že jo, která říká, že naše kapacitní potřeby jsou tyto. Jo? Ale já často, anebo tu a tam, tedy já bych mi řekl, často je už velmi frekventované, tu a tam diskutuju, anebo hovořím se zástupci Maliny, kteří mě podporují v tom, že oni ty
jak se prostory budou potřebovat. A dokonce se bavíme tak, že by, nejenom, že se teda Malina, myslím si, ukázala o prostory v Sokolovně, ale nyní je tedy v Kulturáku, ale dokonce jsem komunikoval na téma a nabídl jsem pro Malinu prostory zde na úřadě. Jaké si prostory chtěli, tak jsem řekl, jasně, určitě udělám všechno pro to, abyste je dostali. Není teda ten prostor pro to, v tomhle projektu se dohodnou, jaká je vaše kapacitní představa, nějaká střední, která by nebyla ani maximalistická, ani podceknutá. Takže prostě o tom se můžeme prostě pobavit. A já si myslím, že ten prostor pro Malinu v tomto domě určitě najdeme. No já se, to je super, jako já myslím, že Malina i další spolky, které jsem skoro okolností třeba členem, budou mít zájem jako o to využití, jo, pokud se o tom rozhodneme. Ale zatím ta představa, vlastně, že jenom 1/8 bude určená na spolkovou činnost celý prostor. Já si říkám, způsobí taky může být pro použit pro to. Ne. Já jsem viděl ten původní projekt, co tam byl, a ten byl, nechci se nějak dotknout jako Archipu Fogleru, a přišlo mi to, že prostě dovnitř načmárali něco, aby tam něco bylo, a ten sál třeba podle mě potřebuje sál jako zázemí technický, skladovací a tak, navíc ty lidi tam nebudou vzát upřímně pivo, protože tam ještě není hospoda v patře, což je úplně docela jako nevýhodný. Já se bojím, že ten prostor je prostě malý na to všechno, co my tam chceme nacpat, to je celý. Dobře, a jenom na to řeknu, když to je nepodstatné, nechytám se jako slovíček. Určitě se můžu zeptat 6 hostinských dočicích, jaké by hospody hrozně blbě. Takže určitě tam neplánujeme hospodu. My to prostě neumíme provozovat po hostinství. A myslím, že se hlásila paní Černíka, pan Nehasil a Jiří. Já bych teda ještě jedno zmínila, to, co si tady řekl Marek, koupal, že když jsme se bavili o, respektive sám jste pan starostu zmiňoval, že debata před schválením koupě domů na náměstí byla zdlouhavá a v podstatě k tomu konsenzu, který vyplynul z té debaty a k tomu, že nakonec ten záměr koupě byl schválen, jsme se dobrali na základě toho, že součástí usnesení, které schvalovalo to, že město koupí ty pozemky, byla ta podmínka, že o využití toho prostoru náměstí se rozhodne architektonickou studií. Já bych ráda, aby to tady ještě jednou zaznělo, abyste si to všichni uvědomili. Čím byla podmíněna koupě těch dvou domů na náměstí? Bylo to jednoznačně řečeno, jednoznačně naformulováno usnesení a všichni, kteří jsme tu byli, myslím, že nás bylo všech 15, jsme to schválili. No, pane Urbánku, nekrojte hlavu. 12 hlasy to bylo schválené. To nevadí, ale většinou bylo to schválené. Jako koupě nebyla 15, ale potom ta architektonická soutěž, potom to další přesnění bylo, takže shodli jsme se nejdříve. Koupě je podmíněna vznikem architektonické soutěže, využití domu je podmíněno architektonickou soutěží a na to, že bude architektonická soutěž vyhlášena ve spolupráci s komorou, jsme se shodli všichni, bez výjimky. Bych byla ráda, aby toto ještě jednou jste si uvědomili. Pořádku. Tak. Ráda bych potom navázala na to, co jsme se tady bavili, co hovořil pan Urbánek hlediska finančního výboru a o tom, že nemáme představu o financování projektu té investice, nemáme představu konkrétní o provozních nákladech, ať už o těch tvrdých, které obsahují energie, vybavení, údržbu toho objektu dlouhodobou, protože když něco zainvestujeme, jako městský majitek, tak předpokládáme, že to tady bude desítky let. A nemáme představu ani o těch měkkých nákladech, jako jsou personální vybavení, jestli to budou zaměstnanci města nebo nějaké organizace, která bude zřízená městem. Takže o těchto těch nákladech nemáme představu. A pane starosto, vy tady klidně řeknete, že město na to má a že prostě to můžeme udělat. Nevíme, kolik bude stát stavba, nevíme, kolik budou stát provozní náklady. Prosím, že my vlastně ani nevíme, co tam bude, že? Tak. Ale dobře, vycházíme z toho, že teďka je rozpočet v dobré kondici. V celé republice se daří, všichni jsou jako plusu, pomalu státní rozpočet budeme mít přebytkové, ale budeme to mít za rok, budeme to mít za 2 roky a budeme i za 3 roky na to mít, aby jsme 2 miliony mohli prostě dávat jen tak, jenom že jsme se teďka rozhodli stavět komunitní centrum? Myslím, že ne. A je potřeba prostě tohleto si říct, jako racionální úvahou, ne, že si tady budeme střílet v
od boku prostě nějaký čísla, protože to už jsme tady zažili, když jsme se bavili o kupování kulturního domu, to jste taky říkali, že na to máme. Ale furt jsme házeli jenom čísla, že takhle se to tahalo jako z kapes. Ale neměli jsme na stole nic, neměli jsme žádnou rozvahu, neměli jsme žádný finanční to, prostě na 10 let výhled, jak to bude fungovat. Nic nemáme na stole. Máme tady prostě prázdný papíry a připadá mi, že kdybych takhle se měla rozhodovat jako ve vlastním financování nějakých svých staveb, který prostě bych měla dělat. Pan Urbánek jako velký stavebník určitě ví, že když si připraví svůj projekt nad koupaliště, tak určitě nebudete mít prázdný papír a nepojedete do banky si prostě dohadovat půjčku, ale budete mít rozvahu, protože na biankoše vám prostě nikdo žádný peníze nedá. A jestli se tady chcete rozhodovat o penězích města jenom tak, že nemáme vůbec nic, ale schválíme to, že podáme dotaci a když tam nevyjde, tak to zaplatíme ze svýho, tak to se nám nezlobte, s tím já teda zásadně nesouhlasím. Posledním dotazem bych určil hlásice pane Hasen. Já jsem chtěl jenom k tomu, jak byste pane starosto říkal, že vám přijde, že jsou tu dva tábory, jedni, kteří něco stavět za žádnou cenu nechtějí a druzí, kteří naopak za každou cenu chtějí. V zásadě souhlasím s váma, ale souhlasím s váma s takovou podmínkou. Mně přijde, že chtějí a nechtějí stavět, ale za těch podmínek, které tu jsou, já se teda hlásím k táboru, který tu rozhodně stavět teď nechce, protože to není připravený. Zatímco z vás a z pana Urbánka a z ostatních koaličních zastupitelů nevím, ty neřekali nic, tak tam nevím, jaký na to mají názor. Nicméně mám pocit, že vy naopak stavět chcete, potom by bylo prýma na to využít dotaci, takže to je pochopitelný, to je jako chválihodný. Ale vlastně vám vůbec nejde o to, co tam bude. Nejde vám o to, co bude vevnitř, jak to bude využitý. Říkali jste, že doteďka to nevíte, jako dvě klíčové věci doteďka nevíte. Následně jste malině přislíbil prostory, ale prostě mně přijde, že je to nepřipravený a myslím si, že by bylo v tuhle chvíli lepší byť tuhle tu příležitost dotačního titulu opustit, zkusit se na to připravit a zkusit to za rok. Děkuju za názor, beru ho v potaz. A ještě se hlásil Hana. Já jsem chtěla jenom takovou malou poznámku, tady navázat na diskusní příspěvek tady pana kolegy z Maliny. Já jenom upřesním, že anketa mezi spolky nebyla provedená. Jo, ale pravda je, že jsem s Malinou, s paní Čákyovou konkrétně mluvila několikrát a z logiky věci první, kdo to odnese, když nebudeme mít kulturák, je Malina. A je pravda to, a to naprosto souhlasím, já si taky nebudu představit, že by se Malina střídala s nějakými jinými spolky v jedné místnosti, protože potřebujeme stabilní prostor, nábytek pro děti, hygienické nějaké podmínky a podobně. O čem jsme teda mluvili určitě, a to jsem doufala, že už jako se řeší, a to je provizorní možná skladový prostor pro ty různé pomůcky a různé kulisy a něco všechno tam vyrábí na ty svoje úžasné akce, musím říct. A je nesmysl, aby to každý rok dělali znovu, protože to nemají kde uskladnit. Takže ty si souhlasil s tím, že tady určitě se najde prostor. Ono, takže na to skladování, pardon, že to se možná nakonec najde prostor i v té staré policejní stanici, teďka nově hasičského domu, když to tak nazvu, protože tam v suterénu jsme našli ještě ty. Pan Daník asi ví, že prostě jsou tam ten prostory a to přízemí s tím obě udělali, že tam budou nějaké sklady, takže tam se asi přeskladíme. Takže já bych vám všem poděkoval a vzhledem k tomu, že jsme diskutovali 120 minut, to je velmi důležité otázce, nemohu jinak než o celé záležitosti v tuto chvíli hlasovat, neboť stažení jsme si neodsouhlasili, takže mě bedlivě poslouchejte. Já bych ukončil stanovisko, které bychom měli zápisy ze zasedání zastupitelstva. Ještě předtím jenom řeknu to, že my rozhodně chceme řešit potřeby, současné potřeby města, spolků a podobně a právě proto jsme tu anketu, o které jsme tady mluvili, uspořádali, náš spolek to uspořádal už před pár lety a je zveřejněná na webu. Tak to jenom pro námitka. Poznámka k tomu, aby nám nebylo naše hlavu házeno, že nechceme tyto problémy řešit. A teď tady to stanovisko, které bychom
byli rádi, aby bylo v zápise z jednání zastupitelstva. Tak já bych ho nejdříve přečetl. Ne, teda za já bych ho nejdříve právě přečetl. Jste dáma, přečtěte vaše požadavky. My zastupitelé za Lepčický občanský spolek Lousy namítáme, že předložený záměr na výstavbu komunitního centra na náměstí Svobody je zpracován v časové tísni, která neumožní jeho řádnou přípravu, nezbytné projednání a připomínkování veřejností, potažmo budoucími uživateli. Dále konstatujeme, že architektonická studie městského domu od ateliéru Fogler, která byla veřejně prezentována na jaře 2017 a která je podkladem pro žádost o dotaci, není v souladu s podmínkami z výzvy číslo 74. A z těchto důvodů nemůžeme předložený záměr podpořit. Dobře, mohla byste komisi návrhové předat? Ne, to není možná to není. Ale já jenom, že tak vy si to pošlete, tak to tam dáme do toho. Jasně. Moje úloha je přednést teď kolik usnesení. Máš si. Já bych ještě jeden na dotaz, takový praktický. Máme tady další investiční záměry, třeba jako je Sokolo na Nová, tak jakým způsobem to ulivní investice pro Sokolo, nejsi si myslím závazkově 30 milionů. Můžu na tento dotaz odpovědět v jiném programu? Víš proč, Jiří? Protože v tuto chvíli jsme dospěli po dlouhé diskuzi k nějakému prostě závěru. Souhlasím samozřejmě, nebo bereme to, napíše, ale na tuto otázku ti odpovím v okamžiku, ať je to poměr dlouhý a já svojí řečí nechci teď otevírat na další hodinu diskuzi o hale. Jo? Takže já se domnívám, že to sem patří, protože pokud se tady bavíme o financování jedné stavby, já už jsem přikrát nerad, aby moje slova byly jen tak do větru, takže prosím, vy jste dobrý den, já jsem tady poprvé. Jenom jsem, jenom se pan Lisí sem. A jenom teď tady poprvé padlo slovo sportovní hala. Mě trochu překvapuje, že to jakoby nejde maličko ruku v ruce, tyhle ty jako záměry, protože jestli jsem to dneska celý večer tady dobře poslouchal, tak první a naprosto primární záměr, proč budovat novou budovu na náměstí, je shromažďování občanů. To, jestli to bude sociální služba, nebo jak moc, bude opravdu hodně, hodně ohybaný, aby jsme mohli získat potenciálně nějakou dotaci na poslední chvíli. Ale asi všichni chápou, že ten hlavní důvod je to shromažďování lidí, který je možná čtyřikrát, možná šestkrát za rok, ve formě plesů většinou, a plus prostor pro spolky. Jestli tahle ta akce náhodou trochu třeba by nemohla jít jako v kooperaci, nebo aspoň zamýšlením nad nějakou kooperací se stavbou sportovní haly? Určitě. Pane, a to tady vůbec nepadlo. Já bych vám na to řekl, že v další hodině tohoto jednání ještě dnes, a to za jednu minutu předpokládám, za dvě minuty, budu o této věci hovořit, jaká je koordinace ve vztahu ke sportovní hale. Teďkon bych dal návrh. To ano, ale vy chcete hlasováním odstartovat jakoby tento projekt. Končíme diskuzi o tomto, že začínáme nad projektem novou diskuzi, která zase znova to zavádí do jiných rozdíl. A to já podle mě to tam patří, promiňte. Odpovím na to, jak to tam patří i nepatří. Já bych měla návrh, jestli bychom před hlasováním nebude žádnou přestávku a poradu. Dobře, já, jestli chcete o tom hlasovat, já bych bez hlasování řekl 5 minut přestávku. Ale pak se do toho zde měl zapadnout. Já bych se na ně pokusil odpovědět. Děkuju. Souvisí to velmi. Protože jestliže se podaří získat dotaci na to komunitní centrum, tak to zajista bude mít ulehčenou situaci při financování haly. Protože samozřejmě jednáme u té hale pravidelně a zase máme už sjednané jednání s výborem Sokola a považujeme to za stejně důležité, nebo nechcem to srovnávat, protože užití těch objektů je, když se zdá příbuzné, tak to je sport. Dobře, chceme to taky. Já bych teda, když panu pánek to řekl, tak budu muset hovořit, protože tím zazněla ten čas. Za prvé, uvědomujeme si význam haly pro město. Jednáme skutečně ze Sokolem, bylo proběhlo několik jednání
A společně jsme dospěli se Sokolem k nějaké přípravě, která vyvrcholí na vaší sokolské, pane starosto Sokola, na vaší sokolské schůzi, tam jsme pozvaní, je to zhruba 20. To nemůže být 20. Jo, tam byla kolize, ale bylo to původně na 29. Ale teď konec to spolu souvisí. Po dlouhé diskuzi dospěli jsme k názoru, že v každém případě za radu města a za koaliční zastupitel, protože ta otázka ještě nebyla, Sokolové samozřejmě pokud vím oslovili veškeré zastupitele s tímto dotazem, jestli podpoří, tak my jsme za nás jako jednoznačně dali odpověď Sokolu, že my, výbor, ale když to řeknu koalice, podporujeme výstavbu haly, a to v parametrech, aby to byla hala sportovní, s vyloženě sportovním zaměřením, nikoli hala multifunkční. Vede nás k tomu to, že z hlediska stavebního multifunkční hala, čili taková hala, která by poskytovala kulturní zázemí pro všemožné kulturní aktivity, má úplně jiné parametry a tudíž i jinačí finanční náročnost. A proto jsme dospěli k názoru, že by pro toto město, pro jeho obecní aktivity, bylo vhodné komunitní centrum a my plně podpoříme Sokola s tím, že teď vedeme diskuzi a jako bylo to lehce nastřelené a jsou to jenom dvoustranné diskuze mezi někým, kdo o tom úplně nerozhoduje, a to starosta a druhý starosta. Jestli fakt by tam nebylo třeba dobrý ty převody majetku a připravit to všechno pro to zastupitelstvo, to úvodní jednání, už to bylo i v minulosti samozřejmě. Takže jestli by k tomu došlo, tak už přijdeme na stůl s tím, že město to podpoří, že to bude hrát sportovní, uvidíme, ale teď rychle, ať nezdržuju, závěrem tím, že já za sebe vždycky jsem prohlašoval, že k tomu, k realizaci ty haly, i když to podání provedeme ještě, máme dokonce volit období zhruba rok, takže určitě bych byl pro to, aby jsme toto podání na dotaci, já jsem sám dokonce Sokolu posílal minimálně jednu až dvě dotace, vím o ní, a oni se s nima zabývali a mají asi tři možnosti, takže my k té realizaci, když nepočítám podání, bych já doporučoval přistoupit po říjnu 2018. Do té doby kapacitně nejsme schopni zvládnout dvě takové akce. Ale určitě ano. No. Takže funkční spojení těchto dvou poptávek v jeden prostor jste vyloučili jako nevhodný? To jsme vyloučili, že nám mnoho stavebních a mnoho důvodů je proto, že se nám to nelíbilo. Nikoli Sokolu, já nemluvím o Sokolu. Ještě jsem chtěl takovou poznámku k tomu, jak jste říkal, že možnost využít toho šroubárenského prostoru pro špatnou podlahu je jakoby nepoužitelný ten prostor. No. Já si myslím, že se dá velmi levně jakoby opatřit nějaká mobilní podlaha do takových prostorů. Jasně, ale víte co, tam jsme zase u sebe říkal, byli vedení. Já vůbec teď nemůžu mluvit, jaká tam bude podlážka, ty drsnosti, nebo součinitele smyku tam bude, já to nevím. Ale vím, že prostě o tom budeme jednat. Já jsem to říkal s těmi pány a teprve se dovíme, co nám oni nabídnou. A myslím si, že ty plesy není ta podstatná část kulturních aktivit města. Teďko nevím, jestli se vás... Jiří. Tam se podívat. Ne, prosím. Jenom jiný dotaz konkrétně ohledně té haly. Jestli se teda variantně počítali, že by tam multifunkčnost té haly stála 30 milionů korun navíc na té haly, což je cena toho kulturního domu. Jiří, tuto chvíli, o tom není diskuze. My prostě nemáme, počkejte, snažte se mě pochopit, jo, nebo rozumíte tomu, co říkám. Není to věc z hlediska biznisu města, je to biznis Sokola. A my usilujeme o to, aby to byl biznis města a Sokola. Aby prostě jsme tu halu postavili společně, protože si uvědomujeme, že Sokol v tuto chvíli nedisponuje vzhledem financování českého sportu. Takový prostředky tak říkáme. My vám s tou halou pomůžeme za těchto podmínek, ale to bude věcí určitě někdy některého z těch dostat. Takže to je odpověď Jirkovi. Teď byl jste se vyhlásil a pak paní inženýrka. Já bych jenom chtěl navázat na to, co jste řekl. Vy jste řekl, že jste se Sokolama probíral tři různé dotační tituly ohledně jejich haly. Hala se v tuto chvíli nestaví, nešturmuje se žádným projektem. To znamená, že Sokolové k tomu přistupují úplně jinak než město. Sokolové vědí, že taková věc je třeba připravit, udělat pořádně. Oni vám odpoví.
A rozhodně to není tak, že se dva měsíce před koncem dotačního titulu řeší to, že se musí postavit něco, co vůbec neodpovídá tomu zadání. Poprosím pana starostu Sokolás, já teda uvedu věci na správnou míru. Ta akce vystala v Sokole. Tam pak ten návrh se zabývat s výstavbou, protože v roce, já teď nevím, kdy byl odvolán ministr Chládek, tak byl vyhlášen dotační program, kde byly zvýhodnění žádosti podávané sportovními organizacemi tak, že tam ta dotace se slibovala v podnotě díla asi 70-80%. Pokud by žádala obec v tu dobu, tak tam bylo 40%. Čili z tohoto důvodu jsme se rozhodli se o to zajímat sami. Jak to opadlo s panem ministrem, to víte, a jak to probíhá na ministerstvu školství v oblasti této dotace, taky víte. Nicméně my jsme se rozhodli, že prostě na tom pracovat budeme a připravili jsme na úvod jakési zadání, který jsme se rozhodli dát firmám, který jsou schopní v tom něco udělat, čili vypracovat, dát nám nějaký cenový návrh, dát nám nějakou vizualizaci a podobné věci. Stanovili jsme si současně i nějaké kroky, které chceme dělat jako Sokol tady ve městě. Ten první krok, když jsme toto zpracovali, byl, že jsme se pohlásili tady na radě města a viděli jsme město jako prvního partnera, se kterým jsme chtěli tuto záležitost projednat. To naše zadání bylo zpracované ve třech variantách. Jedna varianta byla vyloženě sportovní hala, druhá varianta byla multifunkční zařízení a třetí varianta byla tato dvě zařízení doplněná o nějakou slušnou restauraci. Po jednání v radě města nám bylo doporučeno, že teda, abychom se zabývali pouze tou sportovní částí, protože tam ještě by asi byly problémový majetkový vztahy stran pozemků, což potvrzujeme, že by asi pravda byla, protože víme, jak to probíhá na ústřední Sokola. Takže my jsme po tomto rozhodnutí nebo po tomto doporučení a po jakémsi i finančním příslibu na dokrytí, že jsme věděli, že ta dotace se dostává zhruba 20, maximálně 25 milionů korun, takže my jsme mohli případně počítat asi s 8 milionami, kdyby nám pomohlo město. V tomto duchu my jsme začali jednat s některými organizacemi, které teda jsou schopní ten projekt udělat a dát nám nějaký čísla a vizualizaci na stůl. Za tu dobu, co se s tím zabýváme, tak jsme teda bohužel získali málo, ale máme zatím dva návrhy takový, ale jenom teda zatím bez dokumentace. Ten jeden návrh je od vyloženě české firmy a představuje hodnotu haly 23 milionů 100 tisíc korun bez DPH. Je to hala skromná, 50x30 metrů, výška 7 metrů, s tím, že teda teď nám do toho 20. slíbili oni, že nám dají ještě k tomu nějakou vizualizaci, aby jsme aspoň viděli něco. Pak máme druhý návrh, který je konkrétnější. Ten návrh teda jsme dostali taky od české firmy, ale celá ta záležitost pochází ze Srbska. Ta hala teda se nám zatím víc líbí, protože teda obsahuje daleko větší možnosti než tamta. Tady u téhle haly je to prosím vás cena počítaná plocha krát nějaký ty náklady, které se to tak, jak se to takhle počítá. Tak ta představuje 26 milionů korun bez DPH. S tím, že jsme teda se oprostili od toho se zabývat nějakou restaurací a nějakým dalším. Čili v tomto stavu to je zatím a my jsme teda oba ty partnery požádali, aby do 20. My teda máme plánovanou tu schůzku, na kterou jsme chtěli pozvat zástupce města, abychom dostali teda jednak vizualizace a jednak ty čísla od nich napsané, nejenom dělení, a chceme v tom dál pokračovat zatím sami. S tím, že teda bereme na vědomí příslib města.
Rozhodně bez města to dělat nebudeme, protože jako ta situace v Sokole je dneska taková, že my na ústředí pošleme víc peněz, než se nám vrátí a jako s tímhle kalkulovat nemůžeme nic ani. No prostě nejde to, my už jsme ty dotazy vznesli. A teď si vemte, jak složitě jste tady vysvětloval, co všechno jste podnikli, co jste všechno udělali. A zastupitelstvo tohoto města před dvěma měsícema říkalo, že bude architektonická soutěž a že žádný barák se stavit nebude. Ale prosím vás, zase byl na tom zastupitelstvu. Já vím, ale tak teď si to vemte, porovnejte si ten přístup Sokola, jak pečlivě se připravujete, máte už několik studií. A tady se prostě kvaltuje, aby za dva měsíce se stihla nějaká dotace, na kterou se musí napasovat něco úplně jiného, než se původně plánovalo. Já vám řeknu, že i chápu důvod toho spěchu, protože ty dotační tituly dneska jsou jako velmi, jejich existence je velmi ošidná s tím, co se teda nahoře někde děje. To on říkal pan Krimo. Cože? Tam ten pán říkal něco jiného, pan Romo. No, tak dobře, tak třeba... Takže já bych poděkoval Pepo za to. A vyhlásil bych 5 minutovou přestávku. Už ještě dvě holé věty, já jsem jenom chtěla doplnit, že kromě té Sokolovny se v Limčících skloňují další dva velké požadavky a už hodně let, a to je to, že naše základní škola nemá žádnou tělocvičnu a základní umělecká škola, která by ráda nějaký koncertní prostor. To jsem jenom chtěla do té diskuse doplnit, že jsou tyhle ty další dvě velké věci, o kterých se ve veřejnosti mluví. Já se domnívám, že jste znova zpět, prosím, zaměňte pozice. Takže přistoupíme teda k neodvratnému závěru tohoto bodu, protože jsme, jak jsem předeslal, odsouhlasili stažení tohoto bodu, tak se s ním vypořádáme. Definitivně já navrhuji, aby bylo přečteno toto usnesení, které doplním ještě o, jak jsme se teď na chodbě dohodli, o, respektive přišlo usnesení a dohodli jsme se, že jeden z nás přednese návrh na doplnění. Promiňte. Takže náš návrh usnesení 1.18.2017 je, že zastupitelstvo města souhlasí s podáním žádosti o dotaci na komunitní centrum na náměstí Svobody z operačního programu 06 integrovaný regionální operační program s kvalitněním veřejných služeb a podmínek života pro obyvatele regionu prioritní osa 06.2 s kvalitněním veřejných služeb a podmínek života pro obyvatele regionu. Teď bych požádal, kolega měl zájem, shodli jsme se tedy na jakémsi doplnění. Můžu to přednést? Já jako bych rád řekl, že vzhledem k tomu, že když ta žádost nebude schválena, tak jako se nic, kromě toho, že ji nedostaneme, neděje, tak doporučuji jí schválit tu dotaci, ale doporučuji, aby tam bylo doplněno, aby do příštího jednání zastupitelstva, to je do 20. září, byly konkrétně doplněny ty dvě služby, environmentální a sociální, aby tady byly uvedeny, které se tam do té žádosti dají. Dobře, děkuju. Návrhová komise, prosím to teda zapíšu. Ano, já to píšu. Píšeš to. Takže kdo je pro, aby bylo přijato výše přednesené usnesení? Kdo je proti? Prosil bych, abychom to zapsali. 6. 6, to je jasný. Kdo se zdržel? Nikdo.